Dobrý den, vítám vás u přímého přenosu z veletrhu, z rybářského veletrhu For Fishing 2023. Je to tady skutečně velké, od rána sem proudí davy lidí, ostatně začalo to už včera. Hned jak se v 10 hodin otevřely brány výstaviště PVA Expo v pražských Letňanech, tak se sem nahrnuli rybářky, rybáři, malí rybáři, děti, to je naše největší radost, těch je tady opravdu hodně. A vystavovatele, kterých je zde 141, tak toho měli plné ruce práce. Já teď přidám pár praktických informací k dnešnímu přenosu a k veletrhu For Fishing 2023 jako takovému. Navštívit ho můžete až do neděle, otevíráme vždy v 10 hodin, zavíráme v 6, ale pozor, v neděli v 16 hodin, tedy ve 4 hodiny odpoledne. Vstupenku potom pořídíte za 240 korun. A co vás čeká následující 3 hodiny? Budou to rozhovory se skutečnými rybářskými osobnosti z Česka, z Moravy, ale pozor, také ze zahraničí, a to je velké překvapení. Na to si počkáme za chvíli. A teď nastal ten správný čas, abych vám představil svého prvního hosta. A není to nikdo jiný než cestovatel, dobrodruh, ale především rybář Jakub Wagner. Dobrý den, Jakube, já vás vítám ve studiu For Fishing Life. Dobrý den ještě jednou. Jak se vám tady líbí? Mně se na každém veletrhu líbí, protože je to úžasná možnost se potkat s lidmi, které jsem často neviděl celý rok, celou sezónu, protože jsme u vody, taky setkání s fanoušky a je to především rybářský svátek, protože rybaření je vlastně práce s emocemi a vidět lidi, kteří jsou stejně zapálení do našeho koníčku, jako jsem já, je pro mě často lepší, než vlastně chytit tu rybu samotnou. Vy jste včera na zahájení hovořil o tom, že máte radost, že český rybářský veletrh For Fishing je specifický v tom, že je tady hodně dětí. A vy teď budete mít brzy příležitost sám to podpořit a sám také svou dceru zařadit do té rybářské komunity. No je pravda, že po těch 20 letech, co se věnuju mládeži v České republice, tak tentokrát jsem si pořídil svoji vlastní mládež. Ke svým, dá se říct, 40. narozeninám jsem si to nadělil. Čekal jsem dlouho, protože jsem moc dobře věděl, že až jednou budu mít svého vlastního potomka, že se mu chci věnovat, protože těch posledních 20 let jsem moc mezi čtyřmi zdmi nepobyl. Moc jsem to nepobyl ani v České republice, pořád jsem byl někde v pralese, ale je to paráda. Musím říct, že mít svoji vlastní budoucnost je úžasný, protože když člověk má jakékoliv starosti vlastně, pak přijdete domů a vaše dcera se na vás usměje. Když je 10 měsíců, tak si říkáte, vlastně nic jiného není důležité. No vy jste skutečná rybářská rodina, protože vaše manželka Klaudia je také velmi dobrou rybářskou. Sledoval jsem její fotografie nedávno. Vy jste hovořil o tom, že jste nepobyl příliš často mezi čtyřmi dny a shodou okolností dva dny zpět se vrátil z Amazonie. My tady máme ve studiu výbavu nebo část výbavy, kterou jste tam možná sebou měl, protože sluší se říct, že tady představujeme také značku Wagner a k tomu se dostaneme později. Jaké to v Amazonii bylo? Nechtěl jsem se vrátit. Kdyby nebyl For Fishing, tak jsem se nevrátil, aspoň následující týden 10 dní. Tam je vždycky krásně. Každý rybář doma prostě a každý člověk, který má srdce na správném místě a vidí tak krásnou přírodu, tak to nejde, aby se vám tam nelíbilo. Samozřejmě je tam spoustu různých potvůrek a okamžiků, kdy to není úplně tak jednoduchý jako v tom českém lese, ale proto tam jezdím, nejsou tam lidi a to je vlastně to nejúžasnější. Nefunguje tam telefon, nejsou tam auta, nejezdí tam tramvaje, není tam žádný hluk, kromě zvířat, pralesa a toho vodního světa, který miluju. Takže 3 roky jsem tam nebyl a tentokrát jsem si tam měl dobře dobít baterky právě před veletrhem. Pojďme se teď bavit o značce Wagner, která si už, jak jsem zaregistroval, našla svoje místo minimálně na českém rybářském trhu. Je to rodinná firma, já vím, že spolupracujete i se svojí sestrou. Představte nám Wagnera, představte nám sebe.
No, tolik času nemáme, ale ve zkratce, já jsem dlouhý roky se vyhýbal tomu přijít s vlastní sumcařskou značkou, ale víceméně mě k tomu dohnali mý kamarádi, kteří mě říkali, my bychom rádi chytali doopravdy s něčím kvalitním, už nás nebaví, že všechno je z Číny, všechno je tak dělaný horkou jehlou, což sumcařeně nejde, to je ryba, která nezná kompromis, tam se ta brzda moc nepoužívá, sumec není kaprštika, ani canda, tu rybu prostě moc neuvodíte, tam platí jenom brutální síla. Tak jsem se tou myšlenkou začal zabývat a zjistil jsem, že je to velmi těžký přinést něco doopravdy kvalitního, že to zabere hodně času, hodně energie i peněz ve vývoji, ale vlastně po 3 letech jsme přinesli na trh sérii prutů, sérii navijáků, vábniček, teď už momentálně kompletního programu šňůr a návazcovej šňůr a návazcových vlasů a budeme pokračovat dále a dále a v průběhu tohohle roku už přineseme i několik, a na to jsem hrdej, i na náš tým, neexistujících produktů, což znamená, že to jsou věci, které zatím nespatřily světlo světa a to je vlastně cesta, kterou se chceme hlavně vydávat, přinášet absolutní inovace do rybařiny. Tak my tady máme pár kousků z portfolia, například naviják a tak dále. Já jsem slyšel, že je ze speciálního materiálu, o tom si řekneme za chvíli, protože teď, milí diváci, se podíváme na stánek Wagner, který je tady na výstavišti PVA Expo v pražských Letňanech. A já už se teď nacházím na stánku Wagner Fishing. Myslím si, že tuhle značku nemusím dlouze představovat. Jedná se o speciální sumcařskou značku světoznámého rybáře a dobrodruha Kuby Wagnera. Vedle mě už teď stojí zástupce této značky. Ahoj. Petr Aster. Ahoj Petře. Na co se můžou návštěvníci veletrhu u vás na stánku těšit? Tak, máme tady speciální vábicí káť, kde si můžou lidi vyzkoušet práci s vábničkou. Určitě, můžeme se na ní podívat. Jasně. Blíž. Máme vábničku, která je celá dřevěná. Ano. Má tvrzený plast. Nádherný design. Ano, vyráběl Jakub. A... Klidně, jestli vás klidně poprosím. Můžeš. Já musím říct, že jsem to několikrát zkoušela a ten pohyb není vůbec jednoduchý. Ano, musíš mít celkem uvolněnou ruku, ono je to tam vidět. Tu vábničku nesmíš držet hodně. Takhle to vypadá strašně jednoduše. Super, ale děkuji. Ale chce to čas. Chce to čas a píly. Děkujeme. A co dalšího nám představíš na vašem stánku? Máme 2 části. Jedna je teda sumcařská a druhou máme ohledně našich jezer. Jedná se o jezera v rámci areálu Cutlo Flakes, areál pro celou rodinu. Prosím tě, ještě než se dostaneme k samotnému detailu, v jaký lokalitě se ty naše jezera Cutlo nachází, pro ty, co vůbec nevědí. Kousek od Kutné hory, vlastně v odsadě je to hodina cesty, takže nic velkého. Středočeši, je to dobrý. Tak, máme tam 2 jezera, kousek od tamtať máme ještě 3. Medenici, ano. Medenici. A mezi Cutlovem a Pohanem máme teďka nové ubytování, kde se může ubytovat celá rodina. Je to pro 6 osob. Na osobu nás to vychází nějakých 700, takže naprosto krásná perfektní cena. Takže na Cutlově jako takovým si můžu zachytat obrovský kapry, na Pohanu obrovský sumce. Nebo klidně i člověka, který ti s tím pomůže. Můžu si najmout teda nějakého průvodce. Tak to je naprosto perfektní. Myslím si, že když to bude diváky zajímat, tak nejenom, že se můžou zastavit tady na stánku. Určitě. A vy jim všechno pomůžete, ale zároveň si můžou všechno dohledat na vašich webových stránkách. Přesně tak, www.katlov.com, tam je rozcestník a už si to jenom užít. Tak jo, Petře, já ti moc děkuju. Děkuju ti za informace, nejenom o Cutlově, ale o celé značce Wagner Fishing a přeju vám hodně štěstí. Díky, děkuju. Měj se. Pokračuje přímý přenos z veletrhu 4Fishing 2023. Ano, je to tak, sledujete 4Fishing Live a mým hostem ve studiu je stále rybář, cestovatel, dobrodruh Jakub Wagner. Jakube, my jsme to tady před reportáží trochu nakousli. Katka Marková nám to říkala tak trochu i v reportáži, ale pojďme si konkrétně představit produkty značky Wagner, která je vaší osobní značkou, to znamená, musel jste do toho dát srdce. Pojďme k těm navijákům nejdřív. Já jsem slyšel, že jsou ze speciálního materiálu, protože ta skutečně čistá a echtovní sumcařina, tak tam je ta kvalita potřeba. Je to tak, sumcařině, to je rybařina prostě bez kompromisů. Každý, kdo si vyzkoušel všechny ostatní ryby a pak má na prutě prvního velkého, ani ne super velkého sumce, třeba 150 cm, tak prostě pochopí,
že když to není dostatečně kvalitní, tak to taky někde povolí. Většina historického sumcového vybavení, tak to byly jako strašně předimenzované věci a tou cestou, kterou my jdeme, tak je dělat věci tak, aby to vlastně ani nevypadalo, že je to na sumce, ale zároveň to mělo brutální sílu. Takže konkrétně tady ten naviják, ten materiál, o kterém vy se bavíte, tak to je letecký hliník, proto je ten naviják tak lehký, ale je konstruovaný tak, aby měl neskutečnou sílu. Takže Bagrus, tak on se jmenuje, je to od slova bagre, což je sumec, tak při velikosti 5000 tak má brznou sílu 22 kg, což z něj činí vlastně nejsilnější naviják smekací na světě. A jeho starší brážka, velikost 8000, tak má brznou sílu 30 kg. Což je, tím zastavíte cokoliv, rozjetej vlak pomalu. Tak to je už naviják, který se používá nejenom na sumce, ale lidé si ho kupují i na GTčka, na morský rybolov, na chytání halibutů. Takže to k Bagrusu, jedna věc je to vybavení vidět, ale především, co se týká právě těchto navijáků anebo prutů z řady Magic, tak ten prut, když se na něj podíváte, to je nejsilnější verze, ale ten blank je slabší prostě než malíček. Jo? Ano. Takže to je skutečně nejsilnější verze. To je nejsilnější verze. Takže to, když lidé vidí, tak spíš si říkají, že to je nějaký jako vláčák na štiku, ale... Vypadá tak. Chtěl jsem říct, že je právě důležitý si to vyzkoušet, takže i třeba pro nesumcaře je zajímavý se u nás zastavit, aby pochopili, jaký materiály dneska existují a my, když jim ten prud dáme do ruky a naši kluci na stánku si vemou rukavice, vemou za tu šňůru, tak tady taháme prostě 120-kilový chlapy po podlaze, jo. Tak pak se většina z nich nestačí divit, že takovýhle párátko, co dokáže, a musím říct, že nám to dělá velkou radost, ale byly to 3 roky vývoje, jak těch navijáků, tak těch prutů, žádná kopírka ničeho, jsou to i naše vlastní blanky a tohle je vlastně 13. blank teprve, než jsme to pustili do oběhu a my máme pravidlo, že po tom, co jsme přesvědčení, že máme finále, tak 6 měsíců každý z produktů testujeme celý tým, než ho pustíme do trhu. Aby jsme prostě měli jistotu toho, že lidem dáváme do ruky něco, o čem jsme skutečně přesvědčeni a co funguje. Kvalita je důležitá, protože bez té se na rybách neobejdete. Když vás zradí prut nebo naviják ve chvíli, kdy tam máte třeba i tu životní rybu, tak to by se potom člověk chtěl jít zakopat někam na záradu, protože, jak se říká, největší ryby jsou ty, které utekly. To je pravda, no. Kvalita sice je důležitá, ale bohužel jí v rybaření moc není, no. Ale já jsem na to chtěl navázat, že rybáři jsou v řadě případů také tak trochu modelky a jsou rádi, když to u vody dobře vypadá. A já jsem si všiml designu, který máte na sobě. A když jsme tady seděli, tak úplně stejný design má vlastně i ten prut. A já to prozradím, protože mi to říkala včera vaše sestra. Je to sumčí kůže. Přesně tak. Byl to ten moment, když jste vymýšleli brand Wagner a oblečení, jakým způsobem to vlastně s tou sumcařinou spojit, tak byl tohle ten moment, pojďme do toho, ať vypadám jako sumec? Byl to jeden z důvodů, protože když je to už brand, který se věnuje lovu sumců, tak je důležitý pro mě to s tou sumceřinou a s tím vlastně, s tím nitrem té sumceřiny to spojit co nejvíc. Na druhou stranu jeden z těch důvodů, mně se moc úplně nelíbí přelogované oblečení a taky v rybařině všechno je zelený. Když si projdete tady vlastně stánky, tak skoro všichni mají z 80% teplákovou zelenou soupravu z Číny a na tom nějaký logo. A vlastně je to tak jako v té mase nic neříkající. Já jsem chtěl vytvořit vzor, který nepotřebuje moc velký logo. Aby ten vzor samotný se stal logem. Takže proto jsme zvolili tu sumčí kůži, což je skutečně sumčí kůže dobarvená do nejvíce věrohodných podob, co jde. Ať samozřejmě těch paternů tí sumčí kůže existuje ano. Celá řada, tak jsme si vybrali za nás ten, který se nám líbil a snažili jsme se
tu sumčí kůži vtělit i do těch produktů. Já myslím, že se to povedlo. Snad ano. Jakube, já vám přeju hodně štěstí tady na veletrhu. Viděl jsem, že za vámi chodí děti, ale i dospělí. Fotíte si s nimi, o váš stánek je zájem. Připomeňme, kde je váš stánek, aby návštěvníci, kteří přijdou na For Fishing, měli kam zamířit a věděli, kam za vámi mají přijít. Stánek značky Wagner a tam, kde se nacházím já i celý můj tým, kterému bych chtěl tímto strašně moc poděkovat, protože to nejsem jenom já, ale je to celá řada významných sumcařů, jak z Čech, tak ze Slovenska, plus organizační tým a má rodina, tak se nachází v hale číslo 2, zhruba uprostřed a nepřehlédnete ho. Jakube, děkuji moc za návštěvu, ještě jednou, ať se vám daří, ať se vám veletrh povede. Já moc děkuji a děkuji účastníkům, všem značkám, vám, organizátorům a hlavně těm, kteří nás chodí podporovat. Děkuji. Milí diváci, zůstaňte s námi, protože už za chvíli tady bude další velmi vzácný host. For Fishing Live pokračuje. Sponzorem vysílání je www.carptime.cz, e-shop pro opravdové kapraře a výrobce bojlí z GBU. Bůh ochraňuj kapra. Partnerem vysílání je Adventure and Fishing, značka kvalitního funkčního rybářského oblečení pro každý podnebný pás od rovníku po sever. I am Adventure, my life is fishing. For Fishing Live pokračuje a vy už víte, proč vám ukazuju tady tu ceduli. To je plaketa šampiona šampionů, kterou získal můj další host. A to je kaprař, výrobce bojlí, vývojář kaprařiny Karel Nikl. Karle, já tě tady vítám. Jsem moc rád, že jsi zavítal do studia For Fishing Live. Ahoj, Karliku. Vracím tě paketu, někdy bych chtěl něco takového taky vyhrát.
pojet na World Cup Classic a máš šanci. No, nejsem si jistý, že dosahuju těch kaprských kvalit, které máš ty, protože samozřejmě těch zkušeností máš mnoho. Pověz nám o tom závodě krátce něco. World Cup Classic je nejstarší a nejprestižnější závod na světě v lovu kaprů. V tomto roce bude se slavit 25. výročí, takže tehle ten rok bude jubilejní. Je natolik jubilejní, že hlavní organizátor z Hany se rozhodl, že celých těch 106 týmů z celého světa, který tam jezdí, si vybere sám. A on tam chce pozvat co nejvíc závodníků, který kdysi v historii dosáhli nějaký úspěchy, ať sektor, vítězství, druhý, třetí, a podařilo se mu, má to plný. A bude to opravdu obsazený jenom těma top rybářema, který měli nějaký úspěchy. Takže to je World Cup Classic. No, ty jsi šampion a šampionu tam, ale krom toho, že jsi vyhrál World Cup Classic jednou, tak šampion a šampionu, to je tedy nejlepší z těch, kteří už závody vyhrávají, tak to nebylo poprvé, že ano? Je to tak, vlastně v minulém roce, kdy se nám podařilo vyhrát sektor, tak se našemu týmu podařilo podruhé obhájit titul šampion šampionů, což je obrovská prestiž. Hodně to rezonuje celým tím kapraským světem a třeba po těch závodech za mnou chodí kolegové nebo soupeři z celého světa a gratulujou, a to je na tomto prestižní, no. Pojďme si říct, ta kaprařina je o řadě faktorů, není to samo od sebe, musí tam být píle, musí tam být instinkt, ale musí tam být také to správné krmení. Jo. Já jsem si všiml, ty jsi přinesl Giga Squid, to je letošní novinka. Letošní novinka. A vlastně Giga Squid mi pomohl už k získání k obhajobě titula šampion šampionu a vítězství sektoru, protože my jsme na tom World Cup Classicu už jeli natvrdo, ještě se ten bodic neprodával, ale už v rámci toho testování jsem ho používal. Já už jsem předtím, World Cup Classic je vždycky první týden v říjnu, a já už během sezóny jsem viděl, že ten bodic jako je dobrý, tak jsem na to vsadil a krmili jsme Giga Squidem, chytal jsem na Giga Squid. No a i když jsme měli velmi těžký sektor, jsme seděli na ostrově a já jsem seděl úplně uprostřed toho ostrova, největší hloubka byla asi 1,40 m, opravdu těžká pozice, ale byli jsme vlastně jediný, který z těch všech v tom našem sektoru chytli nějaký ryby. Tak to je jako krásný úspěch. Jak si vyvíjel tyhle bolísy? No, každý bolís má svoji etapu vyvíjení. Nejdřív musí být... Možná i svůj příběh. Myšlenka, někdy má i svůj příběh. Nejdřív musí být myšlenka, která dává nějaký smysl. My jsme věděli, že budeme chtít udělat skvidový bolís, protože skvidový vůně, příchutě jsou pro kapry jaksi přitažlivější. Jo, prostě tam je to už z toho dlouhodobého hlediska historicky známý, ale těch skvidových příchutí je na trhu stovky. Jo. Takže my jsme nejdřív si sezbírali všechny různý skvidové esence a teď jsme začali vybírat, která by měla být ta nejlepší, až jsme teda jednu vybrali, která je ve finále tady. Ale než jsme toho docílili a než jsme to nakombinili ještě s dalšíma složkama, tak musím říct, že s tímhletím bojlízem jsme se docela natrápili. Hodně práce s tím bylo, ale ten výsledek je tady. A příběh pokračuje v tom, že jsme byli točit ještě poslední zkoušky v listopadu na Mušov. Ano. Kde jsme čekali na tu hodně studenou vodu. Voda měla, když jsme přijeli 7 stupňů, končili jsme na 6,5 a tam jsme chytali naposled ještě s Giga Squidem a podařili se nám úžasný ryby. Vlastně po 20 kg jsme nechytli a ještě jsme byli svědky, kdy náš kolega Pepa, který není součástí našeho týmu, ale chytil rekord Mušova 31,5 kg. Teď jsme vydali film před pár dny, takže se diváci můžou podívat na náš YouTube kanál. Ten film se jmenuje Pálaští velikáni. Já předpokládám, že odkaz je i na tvém webu nickel.cz, je to tak? Asi taky tam něco bude, hlavně na Facebooku, ale určitě na YouTube kanálu. Když dají Pálaští velikáni, tak už další dva kliky a mají to. Firma Nickel, to ale nejsou jenom bojlíci, už to dávno tak není, protože ty tu kaprařinu bereš absolutně komplexně.
všechno dohromady. Je to kompletní vybavení, jsou to šňůry, jsou to monofily, jsou to návazce. Představ nám některé z těch produktů, představ nám dílky té mozaiky. Něco si sem přinesl. Je to tak, ke výrobě bojlízu, anebo ke kaprařině, k úspěšný kaprařině patří i montáž. Jo. A já i teď tady na výstavě hodně klukům říkám, kluci, neřešte jenom bojlízy, na co to bude, ale řešte hodně prostě montáže, protože když budete mít špatně navázaný montáže, žádný bojlíz na světě vám nepomůže. No a naše vlastně druhá značka se jmenuje Carpras, která se specializuje na kaprařský montáže, který se snažíme dělat velmi precizní. Jsou to všechno návazce dle našich zkušeností, které prostě sami zkoušíme v terénu. Tohle je třeba Ronírik. To je velice známá, populární montáž, ale pro letošní rok jsme udělali ten fluorkarbon, který tady je, z 15 liberní fluorkarbon. Protože především na aktivní položenou, na rychlý závody, na rychlý záběry je znát, když se všechno zjemňuje, stenčuje, takže i tobě doporučuju, když půjdeš si... On ten kapr je totiž někdy mrcha opatrná, co si budeme povídat, je to tak. Přesně tak. Takže já jsem celý minulý rok hodně chytal na Ronnie Rigi s 15 fluorkarbonový moda a opravdu je to zase znát, než použít 30 liberní, natož 50 liberní fluorkarbon. Karle, těch věcí tady máme ještě spoustu, my se k ním dostaneme, ale teď diváky pozveme na stánek firmy Nikl, kde natáčela kolegyně Katka Barková. Značka, kterou nemusím dlouho představovat, specialisti na kaprařinu firma Karel Nikl. Já už tady vedle sebe mám zástupce, konzultanta, rybáře a poradce Jirku Majera. Ahoj Jirko. Ahoj. Mě zajímá, jaké novinky jste si pro letošní veletrh připravili? Novinek jsme si připravili spousty, ale je tady taková vychytávka od Trekru, taková automatická pumpa. Ano. Je to pumpa, která je vlastně kompatibilní se všema kanistrama. Mm-hmm. Díky týhletý redukci lze použít na jakýkoliv kanistr a dokonce si tu pumpu můžeš dát díky malý redukci i na petku, na petlahev. Wow. Můžu si to vyzkoušet? Ale určitě. Máme tam v tom vodu. Konvičku, takže stačí jenom zmáčknout. Zmáčknu. Zmáčknout, teče. A zmáčknu znova. Zmáčknu znova a vypne. A vypíná se. Hm? Jak je to poháněný? Jsou v tom baterky? Nabíjí se to? Hele, nabíjí se to. Je to nabíjecí, klasicky na micro USBčko. Mě samotného zajímalo, kolik za jak dlouho se to vybije, kolik to přečerpá litru vody. Tak jsem si to minulý týden zkoušel a přečerpalo mi to 50 litrů. A pak už jsem se na to vykašlal a už mě to nebavilo. Tak to je za mě úplně revoluční novinka. Děkuju. Ale super věcička. A děkuju za představení. Ještě tady mám, ještě ukážu ti jednu z dalších novinek. Trackru. Určitě, já budu moc ráda. Co takhle docela... koukám, máme tady ale úplně všechno. Od krmení, bojlízu, pelet, přes pruty, oblečení, sedačky. Přesně tak, hele, novinek je spousty. Kompletní sortiment, ano. Ale firma Trekker. Dovolení, děkujeme. Díky. V letošním roce zařadila vlastně do svého sortimentu tenhle ten bivak. Ano. Je to Tempest 100T v Aquatexu. Doposud se vyráběl jenom v klasickém 200D materiálu, nebyl v Aquatexu, takže to je velký pokrok. A hlavně to T znamená jako tall, takže ten bivak je oproti starším modelům o 25 cm vyšší. Super. Mě by zajímalo, za jak dlouho jsi schopný ten bivak postavit? Hele, minutku. Díky tomuhle patentovanému designu vlastně rozložíš bivak. Ten, kdo to má v ruce, tak je to otázka fakt minuty. Hmm. A je to plnohodnotný bivak, má 4 větrací okna, tak jak jsme u Trekru a u všech Aquatexových bivaků zvyklí. Skvělý. Jirko, já ti moc děkuju za představení produktů. Bylo to moc příjemné povídání a přeju taky ti Petru vzdar. Měj se hezky, ahoj. Děkuju. Je tady For Fishing Life a mým hostem ve studiu je stále kapras, šampion šampionů Karel Nikl a my toho máme ještě spoustu co probrat. V reportáži Katky Markové jsme u Jirky viděli takovou vychytávku. Ty si Karle přines jako rekvizitu sem. Můžeme ji vyzkoušet? Ukažme, jak to funguje. Takže je to takováhle pumpička, tak jak Jirka říkal. Je tady motorek, nabíjí se to a my jsme si na firmě zkoušeli, kolik litrů to dokáže přečerpat. Přečerpali jsme 40 litrů a pak jsme to vypli, že už nás to nebylo, ale baterka furt běžela. Takže Karliku,
Jirka ukazoval, že se to používá na vodu, na všechny druhy petek, kanistru. Ale pozor, vážení přátelé, nemusí to být jenom na vodu. A já už vím. Můžeme... Aha. My si můžeme načipovat i pivo. Já ho tam mám málo totiž. Jo, ty už ho vypil. Ne, už teče. Ne. Už teče pivo. No, jo, tam málo, víš. Jo, ale já... Ty jsi chtěl být lakomej a nechtěl jsi mi nechat pivo. Takže Karliku, tady máš. Děkuju. Že si chlapi můžou tam zdraví. Načipovat pivo, vychladit a čipovat si i pivo. Já mám na tebe jednu prosbu. Příště, až za mnou přijdeš s pivem, přines ho víc. Pojďme, já se teda napiju a na zdraví ještě jednou, na zdraví Trekru, Karprasu a firmy Nikl. Výborný. A pojďme se podívat na to, co si nám sem přinesl dál. Vidím pletenou šňůru, vidím monofil, nepletuli se, vidím nůžtičky. Takže nůžtičky, věc, kterou potřebuje každý rybář, každý kapras, protože musí stříhat vlasce, šňůrky a tak dále. Tyhle nůžtičky jsou velice příjemné, jsou malé, dají se uskladnit do penálku, jsou příjemné do ruky, ale co je důležité, mají speciální ostří a i ty takové ty vohebné, jemné šňůrky prostě střihneš a krásně ti to ustřihne, nemusíš to natahovat, nemusíš to tak pižlat, takže velmi perfektní doplněk pro každého. Nejhorší jsou tupý nůžky, když je člověk na rybách, nejde mu to, potřebuju to udělat na jeden zátak. Samozřejmě, pojďme dál. Tak, tohle to jsme si ukazovali a pak tady máme třeba tehle vlasec. Ano. To je ten, o kterém jsi mě říkal včera, že je vhodný na vyvážku. Na vyvážení. A řekni proč, ale protože to je velmi podstatná vlastnost toho vlasce. Tehle ten vlasec se teda používá na daleké vyvážky. Když rybáři vyvážejí více jak 200, 300, 400, 500 metrů i kilometr třeba, tak je nejlepší chytat na pletenou šňůru, protože má nulovou průtažnost a na tu dálku je to podstatný a důležitý. Ale jsou revíry, kde jsou zakázané pletené šňůry. Takže tam musíte používat monofil. Proto jsme vyvinuli tenhle ten vlasec, který má menší průtažnost a je vhodný na ty daleké vyvážky. Dá se s nimi i nahazovat, ne tak speciálně jako přímo s měkkými kástovými vlascemi, ale můžeme říct, že je univerzální na daleké vyvážky i na normální náhozy. A především je potřeba říct, že už existuje řada revírů, kde právě pletené šňůry na vyvážku nejsou povoleny. A tohle je varianta, která to vyřeší. Přesně tak. Protože ta průtažnost při vyvážce je zásadní a člověk kvůli ní může ztratit rybu. Tak. Nakonec je teda potřeba vždycky dát šokový vlasec, ano. 50, 60 nebo ujímaný vlasec. A podstatná ještě barva, že je dobře viditelný, i když je tma, tak ta žlutá je krásně vidět. Pojďme se podívat na... Tohle je... Tohle je věc, kterou teda musím říct, že jsem si velmi oblíbil. Je to specialitka, je to šňůra, která se používá na spodování. Když používáš raketu, spoduješ, tak je potřeba někdy házet hodně daleko, anebo když je vítr, tak je komplikovaný dostat to do té vzdálenosti a klíčový je na to použít správnou pletenou šňůru. A my jsme vyvinuli tady tu tenoučkou šňůrečku, má 0,19 mm a je krásně spletená do kulata, ale její tou největší předností je, že je potažená teflonem, je velmi hebká, je velmi jemňoučká, jo, to už cítíš na ten omak. A díky tomu ona velmi dobře klouže očky a dobře se odmotává z cívky na vejáku a tím prodlužujete nebo usnadňujete nahazené. Takže potom při správném použití to jsou desítky metrů, že ano? Může to dělat klidně i potom desítky metrů, když to člověk umí, takže perfektní věc. Na spodování a markrování. Není to všechno, ještě tady máme. Tak, kobra, karbonová kobra. Karpras se vyznačuje, že má nejlehčí kobru na světě. Jo, není žádný výrobce, ale... který by dokázal vyrobit lehčí kobru v tomto průměru a v této délce. A je to
Každý gram je strašně znát. Když dlouhodobě zakrmujete, tak je opravdu rozdíl, jestli ta kobra váží o 5 gramů, natož o 10, natož o 30 víc na tyhle ty svaly. Takže opravdu každý gram je velmi důležitý. My jsme to dokázali, ale tohle je novinka. Je to inová kobra, že má tady vlastně tehle ten otvor. Ano. Díky tomuto plnění těma kuličkama je snazší, je to rychlejší, takže to je novinka pro letošní rok. Já jsem možná trochu přeskočil, ale ty jsi nám přinesl ještě jednu šňůru, nepletuli se. Ano, takže tohleto je zase o té daleké vyvážce, Total Contact. My máme velice populární naši šňůru, starou Total Contact, žlutá. Ta je plovoucí. Ta je plovoucí. Ale jsou zase situace, kdy není vhodný používat plovoucí šňůry a není to třeba ani podstatný, takže jsme udělali novej Total Contact, který je stejný parametry, 25 mm, stejná kilaž, ale je potápivý. On pěkně klesne na dno, takže na revírech, třeba typu Balaton, kam já pojedu teď na IBCC, kde nejsou překážky, kde jenom bláto, tak si ho tam použiju. A druhý důvod je, na revírech, kde je lodní provoz, tak není vhodný všechno, co plave, protože můžou samozřejmě tu šňůru chytit lodníma motorama nebo plachetnice kýlama. Tam je potřeba to všechno prostě dát ke dnu a k tomu jsme udělali tuhle tu speciální potápivou vyvážkovou šňůru Total Contact. Karle, to bylo vyčerpávající, já ti moc děkuju. Nejenom za to pivo z té vychytávky, kterou jsme tady předváděli. Vážení diváci, vy pokud chcete výbavu na kapry, výbavu šampionů, určitě zajděte na stánek firmy Nikl. A Karle, stánek firmy Nikl je kde? Prozrad divákům, aby trefili. No, hned vedle, tamhle vidím, to je, a už to vidím, je to hala číslo 3. Takže hala číslo 3 a Karel Nikl, tam je výbava šampionů, určitě se jděte podívat. A my s 4Fishing Live a s dalšími hosty budeme pokračovat za chviličku. Partnerem vysílání je Adventure and Fishing, značka kvalitního funkčního rybářského oblečení pro každý podnebný pás od rovníku po sever. I am Adventure, my life is fishing. Pro někoho je rybaření jen koníček. Pro někoho je to životní styl. Pro někoho je rybaření jen zábava. Pro někoho je to závislost. Pro někoho je rybaření jen odpočinek.
a pro někoho je to celý život. Ať už je pro vás rybaření čímkoliv, my jsme tu pro vás. Paris.cz, váš rybářský obchod. Sponzorem vysílání je www.carptime.cz, e-shop pro opravdové kapraře a výrobce bojlí z GBU. Bůh ochraňuj kapra. Dobrý den, pokračuje For Fishing Live, já vás vítám u přímého přenosu z rybářského veletrhu For Fishing 2023. Probíhá tříhodinový přenos, kde si povídáme s rybářskými osobnostmi z České republiky a přijde také jedna zahraniční návštěva, bude to velké překvapení. Ale teď přišel ten správný čas na to, abychom po sumcařině a kaprařině představili i další rybolovné techniky, protože mým hostem je Milan Rada, který zastupuje firmu Trabuco. Milane, já tě tady vítám. Já tě taky vítám, děkuji za pozvání a předem bych chtěl říct, že jsem za Trabuco hrozně moc rád, že po takový dlouhý době se opět setkáváme na For Fishing, protože za mě je to největší rybářský svátek všech rybářských nadšenců. Takže pojďme si říct něco o naší firmě, o firmě Trabuco. Historicky kořeny spadají někdy do roku 1986, kdy tuto firmu založil velmi úspěšný italský závodník pan Roberto Trabuco, který vlastně i firmě se jako takové propůjčil svoje jméno a dal do ní veškeré své letité zkušenosti, a to nejenom ze závodní rybařiny. A my jako firma Trabuco.cz vlastně na českém rybářském trhu působíme někdy od roku 1996 a konkrétně se specializujeme tedy na plavanou, jak jsi zmínil, feeder, mořský rybolov a přívlačový program, u kterého bych se teda chtěl ještě trošičku zastavit, jelikož jsme od tadyho roku navázali spolupráci s Alešem Erbou. Já jsem to viděl na stánku. Určitě jsi ho tam viděl. Je to poměrně významná osobnost v závodní přívlači z lodi. Takže tímto bych chtěl všechny přívlačové nadšence pozvat na náš prezentační stánek, kde se jich určitě Aleš ujme a všechno jim o tom řekne. No, já jsem se u vás byl podívat. Ano. A co se mi líbilo, je to, že pokud tam přijdu, ať už chci prostě plavanou, ať už chci feeder, i ta přívlač, tak já odejdu s plnou výbavou, protože vy se o mě postaráte. Přesně tak. My jsme vlastně to pojeli tím, že chceme lidem ukázat, že feeder není jenom prut, není to jenom naviják, ale je to i hromada věcí kolem, jako jsou vlasce, jako jsou háčky, jako je kompletní vlastně feederová bižuterie, obalovej a taškovej materiál, i věci na sebe. Takže to konkrétně, když nám přijde opravdu začínající feederový rybář, tak ho prakticky oblekneme od A až do Z. Pojďme se podívat na věci, které ty si přinesl, abychom je divákům a především rybářkám a rybářům představili. Určitě, takže přinesl jsem, jak jsem říkal, základní feederové věci, jako je feederový naviják, který si potom podrobně popíšeme, feederový prut, nějakou feederovou bižutery, jako jsou háčky, jako jsou stopery, jako jsou obratlíky, rychlovýměné, řadu vlastců, mám tady i nějaký návazcový materiál a vlastně zásobníky na návazce, což je vlastně u feederu velice důležité. Pojďme si ho teda ukázat třeba konkrétně, ten zásobník na návazce. Tak, ten zásobník se skládá z řady špulek. Ano. Na každou špulku, já tomu říkám nekonečná špulka, protože na ní můžete prakticky navinout návazců, kolik chcete, jak jste zruční a schopný. A pardon. Stop, učím. Určitě. Vlastně do každé té špulky navrch, přesně tak, dáme políček, na který se upne vlastně očko návazce. Ano. A vy vlastně postupně navíjíte háček po háčku až po celou krabičku. Praktická věc. Velmi praktická věc. Tak, mám volný večer, je zima, nechodím na ryby, tak připravím si návazce, ať jsem potom přímo na rybách. Každá špulka vlastně ještě taková zajímavost, má vlastně popisovací střed, kde si napíšete velikost háčku, průměr, délka návazce, takže vlastně u vody přímo vidíte, jaký návaz zvolit. Co tady máme dál? Pojďme se zastavit u vlasců například.
a feeder? Tak já jsem konkrétně vzal feederové vlastce, vlastně modelové řady T-Force, kterou dovážíme v různých průměrech. Je to od nějakých 0,14 až po 0,28. Je to velice zajímavý abrazivní vlasec, který je rychlo potápivý. Dělá se ve špůlce 150 metrů a určitě bych ho doporučil všem vyznavačům feederového lovu, protože má opravdu komplexní využití. Dobře. My si o zboží, které si sem přinesl, budeme povídat zase za chvíli. Ano. Protože teď přišla ta správná chvíle, abychom se podívali přímo na stánek Trabuka, kde natáčela Katka Marková. Vedle mě už teď stojí František, velmi úspěšný závodník feederovej a zároveň zástupce značky Trabuco, kde se teď nacházíme. Ahoj Františku. Ahoj, vítám tě u nás. Mohl bys nám prosím tě představit nejenom značku Trabuco, ale celkově stánek, který jste si tady připravili? Určitě, když jsi začal značkou Trabuco, tak značka Trabuco je italská firma, specializovaná především na plavanou dlouhodobě, ale v posledních letech specializovaná i na feederový program. Za mnou vidíte v podstatě produkty z řady feederového programu, od vidliček přes různá pouzdra, přes hlavy navijáků, prostě přes všechno, co feeder dnešní... Nejenom bižu, ale ano. I zásadní kousky, který závodník potřebuje. Ano, přesně tak. No a samozřejmě, když jsme u těch produktů, tak bych vám rád představil top sellery pro letošní sezónu. Určitě, pojďme se přesunout teda k navijáku. Ano, jedná se o naviják Explorer 2500, konkrétně tenhle model, který držím v ruce, vyrábí se ve čtyřech velikostech až po vlastně 4,5 tisícovku. Ano. Má převod 5,2:1, 7 ložisek na hřídeli, jedno klíčce a samozřejmě paradoxně ten naviják je specializovaný tím, že má dostatečnou kapacitu vlastce na delší odhody. Skvělý. Samozřejmě s neskutečně vlastně lehkým tělem, který má 256 gramů. Jako žena dokážu ocenit i ten krásný design. Ten naviják je i na pohled velmi, velmi hezký. Specifikou firmou Trabuco není dělat jenom účelně věci, ale i na pohled techniky. Tak to je moc dobře. Takže se troufnu říct, že se to velmi povedlo. Nicméně i k tomu navijáku potřebujeme samozřejmě prut a pro letošní sezónu vám představím top seller, který bychom vám rádi představili. Pojďme si teda představit prut. Jedná se o nějakou úplnou novinku? Je to pro letošní rok novinka. Jedná se o Precision River. Tady ho máš. Já ti děkuji. Aby jsi mohla já se na něj podívám. Představu o tom, jak se drží a tak. Oceňuju korkovou rukojeť. Ano. A co dál bys mi o tomhle prutu mohl říct? Jaká je gramáž, jak je dlouhej, na jaký vody se používá? Výborně, samozřejmě nejčastějším je 360 délka. Tento konkrétní prut je do 150 gramů, tak aby si mohla svoje krmítko na feeder dostat na správnou délku vlastně s požadovaným množstvím toho krmení. To znamená, seš na dálku přesná a vydrží samozřejmě i nápor větší ryby, kterých je samozřejmě v našich řekách poměrně dost. Já ti moc děkuji za vyčerpávající odpověď, Františku. Děkuji ti za celý rozhovor a posíláme slovo zase zpátky. Pokračuje For Fishing Life a my jsme tady stále s Milanem Radou, který zastupuje firmu Trabuco. Je to firma, jak už jsme si řekli, která rybáře vybaví od A do Z vláčkařinou, feederařinou, plavanou. Máte tam i něco trochu z muškařiny, nepletuli se? Máme tam okrajové muškařinu, ano, přesně je to tak. Pojďme teď navázat na reportáž Katky Markové. A mně se moc líbí ten naviják, představ ho. Tak já jsem k tobě do studia takovou, řekl bych, vlajkovou loď pro rok 2023, protože rok 2023 je plný novinek. I Trabuco má plno novinek a já jsem tady vzal modelovou řadu navijáku Explorel CX, což si myslím, že je takový univerzální feederovej naviják, který na tuzemský trh dovážíme celkem ve čtyřech. Můžu? Určitě. Děkuju. Dovážíme ve čtyřech velikostech, tedy od 2,5 do 4,5. Myslím si, že už díky té škále té velikosti má velice komplexní užití jak pro přívláč, feeder, tak i plavanou. Jak sám vidíš, má velice ladný, tichý chod. Je to příjemné do ruky. Má převod 5,2:1, je to 8 ložisko, z toho teda 7 ložisek je na hlavní hřídeli rotoru a má jedno antireverzní ložisko, které vlastně zajišťuje u cívky, nebo eliminuje u cívky protisměrný pohyb, ten protiskluzový. U těch navijáků se mi hrozně moc líbí, že jsou v hybridním vlastně by stylu, to znamená, že mají poměrně malinké tělo a robustní cívku.
což vlastně plno lidí dneska, nebo plno rybářů v dnešní moderní době vyžaduje. Má celokovovou cívku, mikrobrzdu a má vlastně poměrně, řekl bych, má takové jakoby elegantní uchycení kličky, ano, které vlastně je v takovém lesklým kovovým designu. Vůbec řekl bych, že celkově ten naviják působí díky té své kovové barvě lesklé velmi elegantně. Je velmi elegantní a i ten chod je velmi příjemný, jak jsem měl možnost si ho vyzkoušet. Ty jsi přinesl i prut, který já jsem k němu přinesl i ladí prut. Předpokládám. Určitě, myslím si, že v kombinaci s tímto prutem budete mít feederovou sestavu úplně ideální. Opět jsem volil novinku pro rok 2023 a je to vlastně prut modelové řady Precision RPL. Je to vlastně kaprový speciál, který dovážíme na náš trh ve dvou velikostech, a to v 360 a v 390 s odhozovou gramáží do 150 gramů. Takže se bavíme o nějakém heavy feederu. Prut se skládá z třech dílů a z dvou výměnných špiček, které jsou laminátové. Jinak u těch prutů ještě bych se zmínil, že jsme letos na český rybářský trh dovezli takovou raritu, jelikož se jakoby feedem i přibližujeme i trošku ke kaprařině, protože jsme vyslyšeli výzvy rybářů a dovezli jsme celou modelovou řadu vlastně vrhacích kaprových speciálů feederových, takže tímto bych chtěl všechny feederové kaprové nadšence pozvat na náš stánek, kde jim je určitě předvedeme a myslím si, že budou velice překvapeni. Já jsem vás podcenil, mluvil jsem o plavané, feedru, přívlači, nějaké drobnosti z muškařiny a teď se mě překvapil ještě kaprařinou. Tak my vlastně ne, že jsme úplně kaprový speciál, ale chceme se přiblížit, protože se setkávám s názorama, že kapraři jakoby v úvozovka opovrhují feedrem a my se chceme ukázat, že vlastně i v tom feedru je možnost se zachytat krásné velké ryby a i efektivně zolávat. Takže říkám, všichni se přijde podívat na náš prezentační stánek, kde vám určitě tyto modely kaprových feedrů převedeme. Máme ještě malinko času. Pojďme se podívat na další feedrovou, případně plavačkovou výbavu, kterou si nám sem přinesl ukázat. Já teda, jak jsem řekl, tak feeder není čistě jenom o prutu, o navijáku, ale je to například i o tom komfortu toho, jak ty věci feederové k té vodě odnést. My jsme vlastně tento rok vyjeli s kompletní modelovou řadou taškového obalového materiálu řady Ultra. Jsou to velmi povedené účelové věci. Využijte samozřejmě můžete jednak na přenos jednotlivých věcí k vodě. Jsou nepromokavé, z pevného EVA materiálu, můžou se hodit na různou feederovou bižuterii, feederové krmítka, ale můžete v nich třeba efektivně míchat i feederové krmení. A to bych chtěl také zmínit, na to jsem opomenul, že firma Trabuco vlastně na český rybářský trh dováží kompletní feederové krmení řady GNT, takže určitě všechno uvidíte na našem prezentačním stánku. A já bych jenom se tě zeptal na závěr, stánek Trabuco je kde? Stánek Trabuco naleznete v hale číslo 2, přímo uprostřed. Milane, já ti děkuju moc za návštěvu. Díky moc. Těšilo mě, milí diváci, vám doporučuji stavit se na stánku firmy Trabuco v hale číslo 2. Jako je toho hodně tady u nás na tom stole, tak hodně je toho také na tom stánku. Určitě tam budete srdečně vítáni. No a For Fishing Life pokračuje a další hosté a já mohu říct velmi zajímaví hosté přijdou už za chvíli. Sponzorem vysílání je www.carptime.cz, e-shop pro opravdové kapraře a výrobce bojlí z GBU. Bůh ochraňuj kapra.
Partnerem vysílání je Adventer & Fishing, značka kvalitního funkčního rybářského oblečení pro každý podnebný pás od rovníku po sever. I am Adventer. My life is fishing. Znovu vítejte u přímého přenosu z 4Fishing 2023. Ano, je to tak, pokračuje 4Fishing Live. A já mám velkou radost, že mým dalším hostem, kterého vítám ve studiu, je Filip Rozhoň, který je ze společnosti, která dodává české rybařině světovost. Filipe, já tě vítám, ahoj. Ahoj, Karle. Ahoj. V čem ta světovost spočítá? My víme, že jsi se v minulosti přivezl na 4Fishing Alana Blaira a firmu Nash, která je tady také. Letos je to třeba One More Cast. Ano. A my můžeme prozradit to překvapení, které já jsem sliboval divákům. Vážení, po rozhovoru s Filipem sem přijde osobně na živý rozhovor hvězda světové kapražiny Ali Hamidi. Ale teď už pojďme zpět za Filipem. Filipe, hovořili jsme o Neši. Ten stánek je krásný, byl jsem se tam podívat. Co si Neš připravil pro rybáře na tuto sezónu? A Paris hlavně. Tak firma Neš si připravila spoustu novinek, jak je tomu každý rok. Těch novinek nejsou jednotky kusů, desítky kusů, ale jsou to stovky, jak jsou rybáři u této značky zvyklí. A ty novinky vlastně se týkají napříč všemi kategoriemi toho rybářského sortimentu. Ať už se bavíme o bižuterii, ať už se bavíme o krmení, tak přes navijáky a zejména kemping a v neposlední řadě oblečení. V tom oblečení tam je značka Neš velmi populární, protože její oblečení je vysoké kvality. Není to žádná další stejná věc, kterou má x dalších značek, ale jsou to unikátní produkty, které jsou prostě specifické svou kvalitou a svým zpracováním. Takže tam vznikla kompletně nová řada oblečení Scope, což je ta nejvyšší řada oblečení prostě do toho do těch nejnáročnějších podmínek. Já tě přeruším na okamžik, co já jsem na oblečení Neš vždy oceňoval, a to byla ta praktičnost. Přesně, protože ta kapsa byla intuitivně přesně tam, kde jsem ji potřeboval. Přesně. Takže to je taková moje osobní pochvala. Super. Kromě oblečení je Neš samozřejmě známý pro svůj kemping, zejména bivaky. Takže bivaky se dočkaly taky několika inovací, ať už je to nový gazebo, nebo přepracovaný verze vlastně oblíbených titanů, které jsou teď vyšší a zase z lepších materiálů, mají zase na další nový vychytávky, přes nový stolky, nový křesla a samozřejmě v neposlední řadě i třeba nový navijáky, který si tady můžeme ukázat podrobněji. No tak pojďme na ten naviják. Tak je to vlastně úplně nová řada navijáků s označením LR, což značí long range, což znamená na daleký nahazování nebo na dalekou vyvážku. Ty navijáky se vyznačují tím, že mají prostě robustní tělo, jsou těžší, to znamená, nejsou dělaný úplně na nějaký častý nahazování, mají konickou cívku, což umožňuje vlastně dokonalý odvíjení toho vlasce při těch náhozích. Silný vlastně střeva, je to celý postavený robustně tak, aby to vydrželo prostě ty dlouhé vycházky a ty náročné podmínky, kterými jako kapraři často, kterým vlastně musíme odolávat. Tyhle ty LR navijáky jsou dostupné ve třech velikostech. Je to 6000, 8000 a 10000. To, co teď držíš v ruce, je velikost 8000, takže ta střední cesta. Ale vlastně, i když je to ta střední velikost, tak i tak se vlastně na tenhle naviják vejde 600 metrů 33 vlasce, což je naprosto jako bohatá kapacita na to, aby si s tím byl schopnej provést i nějakou velkou vyvážku. Protože když se budeme bavit, vyvážíš převážně přes šňůry a šňůry tam samozřejmě dáš o další stovky metrů více. Ty navijáky se pohybují okolo 4000 korun v té velikosti 8-10 tisíc. V menší 6000 verzi kompaktní se dostáváme ke 3000. No, to je velmi solidní cena, musím říct.
pojďme si říct něco. Probrali jsme oblečení, probrali jsme navijáky. Pojďme si říct o dalších produktech Neše, které jste na 4Fishing přivezli letos. Tak určitě by bylo zajímavý zmínit bestseller od značky Neš, což je křeslo Moonchair, které se doteďka vyrábělo vlastně ve dvou velikostech, standard a low. A vlastně na žádost rybářů tyhle ty křesla prošly inovací, takže k ním přibydou dvě nové verze a obě budou mít nastavitelné nožičky. To znamená, ty křesla není přizpůsobíš jakýmukoliv terénu mnohem líp, než tomu bylo doposud. Takže to určitě mnoha rybářům udělá velkou radost a mimo tyhle ty Moonchairy jsou tam další modely křesel, které jsou úplně nový a ještě vůbec předtím v portfoliu značky nebyly. Pak jsou tam nějaké novinky, které jsou spíš inovativní z hlediska designu, což znamená nový stolky do bivaků. Ty jsou ve čtyřech velikostech, mají v sobě i úložní boxy, kam si můžeš uložit ať už potraviny nebo prostě co potřebuješ mít u sebe k dispozici. A to je asi tak to nejdůležitější, co v těch novinkách najdeme. No. Filipe, já ti mnohokrát děkuji za rozhovor. Diváci ještě budou mít příležitost za malou chvilku se podívat na stánek Parise, který je v hale číslo 2. V hale číslo 2. A vy vydržte s námi, protože za chvíli sem do studia 4Fishing Live přijde jeho veličenstvo Ali Hamidi a jeho značka One More Cast. Nacházíme se na stánku značky Paris a já už mám tady vedle sebe zástupce Petra Hofierku. Ahoj Petře. Ahoj. Já vím, že ty jsi obchodní zástupce primárně pro Slovenskou republiku, přesto jsi tady v pražském nebo v Praze na 4Fishingu. A prosím tě, pojď mi trošičku představit váš stánek jako takový. Tak okrem klasického stánku Paris, tu máme další dvě expozice. Ako prvou by som predvedol stánok One More Cast, ano. Za kterou stojí Ali Hamidi, kterého... Obrovská, všichni ho známe z televize, jasně. Všichni ho poznají z televizních programů pre rybárov. Bude tady Ali? Ali je tu od piatku do neděle, takže sa môžu všetci na ňo dojsť pozrieť. Máme tu oblečenie, bižutériu, je to nová značka, takže každý mesiac tu pribúdajú novinky, takže... Rybári sa majú na čo tešiť. Skvělý. Stále sa to rozširuje, testujú sa nové veci. Ano. A tu už sa nachádzame v ďalšej expozícii sekci firmy Neš. Neš, áno. Takže ten váš stánek je primárne rozdelený na dve sekce, na One ano. More Cast a na Neš. Teďkon sme teda v té väčší časti. Takže a tady tak... koukám, že je zastoupen úplne všechno. Tak možná nechám na tobie, co bys nám chtěl predstaviť. Takisto firma Neš má množstvo novinek nachystaných na túto sezónu. Okrem člnov, motorov, powerbanek, sú to nové bivaky, krásny bivak Basecamp, wow, ten je ale moc hezký. Nové navijáky od Neša, bižutéria je tam, takže všechno. Je sa na čo tešiť. Takže zase úplne komplexný, krásny sortiment pro každýho, každej si vybere. Pro každou chuť. Tak jo, Petře, já ti moc krát děkuju za rozhovor, bylo to příjemné povídání, děkuju za představení vašeho stánku a my můžeme poslat slovo zpátky do studia. Děkujeme. Já takisto děkujem a těšíme se na všech návštěvníků. Milí diváci, je tady jeden z vrcholů rybářského veletru 4Fishing 2023 a já mám velkou radost, že hostem ve studiu 4Fishing Live je jeho veličenstvo Ali Hamidi. Ali. What's happening, Carol? Vítám tě. Good. Hello, everyone. Ali Hamidi přišel představit svou značku One More Cast. V češtině je to ještě jednou nahodit, naposledy. Ali, řekni nám něco o značce One More Cast. Jaká byla tvoje hlavní motivace ji vymyslet? So, Al, you came to show us your new brand, One More Cast. Tell us something about how this idea came on. During COVID, I had some time for the first time in my life where because I was running so hard with the work to just reflect on the future and how much I love fishing and how I would love to have a project in my own vision in the future. Takže v průběhu COVIDu vlastně Alan byl doma a neměl co dělat, ale měl nějakou svoji vizi, že by se chtěl rád posunout dál v té kaprařině, kterou tak miluje. Takže prostě se rozhodl, že si udělá svoji firmu a bude do toho investovat čas i peníze. And I have a lot of energy inside. I love working. I love the fishing industry.
And sometimes this energy in one company is wasted. You know, you want to, you feel you have next level of effort. Yeah. You understand? Yeah. Že všechnu tu lásku v kaprazině spojil s tím, že má rád pracování, je to dříč a řekl si, že prostě půjde do toho. Všechno to úsilí do toho vloží. Ale jak vyplývá z názvu značky, stává se ti u vody často, že nechceš odejít a chceš si ještě jednou nahodit? How many times did it happen to you that you have to end your fishing, but you will say no, one more cast? Yeah, the name, possibly at the beginning, my business partner wanted to say one last cast, but I didn't like the word last, it's negative. So this is how one more cast was born. Yeah. And yes, because if one more cast also, I love all fishing. I know I'm carp specialist, but I love all fishing. And it gives us the possibility with the name to do all fishing in the future. Slovo one last cast by bylo divný. Proto one more cast, stává se mu to často. A proto i tak pojmenoval tu svoji značku, prostě One More Cast, sedí to do toho. A je to i z důvodu toho, že miluje rybaření jako celek, nejenom kaprazinu, takže to sedí do všech odvětví rybaření. Ale ty jsi nám přinesl něco ukázat. Je to nějaká vychytávka z výbavy One More Cast. Mohl bys to předvést, představit? Al, you bring this one beautiful looking cool tool. Can you say something about it to us? Yeah, because this product, and I always feel a little bit embarrassed talking about products, but this one is symbolic because it was the first product we begin when the company starts to make the drawing. And I made the drawing of this idea on just white paper. And then now, almost, what was it, June 2021, I draw. And then December 2022, it becomes a real product. Yep. And it's this product was not made for money, it was made because of the love for fishing and wanting one day a product that one fisherman gives to another fisherman. Ten produkt jako jediný v jeho firmě vznikl tak, že nakreslil na papír, jak by chtěl, aby to vypadalo, nějakou svoji ideu. V roce 2021 a v roce 2022 se to zrealizovalo, produkt byl vyroben a vlastně je to teďkon hlavní produkt, co se prodává u One More Cast. Je to tahoun té firmy. Yeah, so it's a multi, no plastic. As carp fishermen, we throw a lot of plastic baiting tools away in the bin. Není to z plastu, jedna ze zásadních věcí, protože plast v dnešní době má každý a je všude, je to prostě odpad, takže to je jedna z obrovských výhod tyhle ty věcičky. Yeah, 100% stainless steel, all of the body and these arms, and the most fragile pieces, which we break many times, you can just swap and it comes with spare parts. Ta věcička je nerezová a veškerý nejkřehčejší věci, jako jsou třeba jehly, tak se v balení prodávají navíc, takže se dají vyměnit. Když se náhodou zlomí, tak se jenom očroubuje a nasadí se nová. Ale ty jsi taky velký showman. Jsi, řekněme, globální rybářská hvězda. Můžu jmenovat show Grand Fishing Adventure. Samozřejmě One More Cast. Ale na videu jsem viděl, že teď si poprvé v životě v České republice. A já se ptám, kdy přijedeš do České republiky na ryby? Alf, you are showman, you are star. We've seen you in Carp Monsters. We know that you have new series, but you are first time in Czech Republic, and we all want to know, when will you first fishing in Czech Republic? I am, so the new we do the new TV series. Was the hardest part of starting One More Cast was knowing I had to finish doing Monster Carp, because a quarter project,
So starting Grand Fishing Adventure was one thing. Coming to the Czech Republic, I always wanted to come. I talked a little with Tomáš Blažek before about coming. Patrick Berger, my friend, Liverpool ex-Liverpool football player. And hopefully, when it's a little bit warmer, I can come for a visit for some fishing. Tak říkal, že v Česku je poprvý, že o tom několikrát mluvil s například s Tomášem Blažkem a jakmile se oteplí, tak by moc rád vyrazil na nějakou vodu v České republice. And I also like to maybe with the new TV series, the concept is to make almost half a series or whole series in one country, so you learn a lot in you travel in the locations. So where Monster Carp, we went say France, Croatia, Hungary. One now Grand Fishing Adventure, one series, one country. So we could one day make a whole series in Czech Republic. Ta nová série, kterou vytváří, tak každý díl je zaměřený na jednu zemi. Ale říkal, že možná někdy v budoucnosti se může zaměřit jeden díl právě na Českou republiku. No, na to my se budeme těšit. Přejeme hodně štěstí značce One More Cast. Přejeme hodně štěstí Alimu, aby se mu se značkou dařilo. Aby se ti ale líbilo na veletrhu For Fishing 2023. Vidím tady samou kvalitu, ať už to je oblečení, ať už je to výbava. Zkrátka, ať se ti daří, užij si s lidmi, viděl jsem, že je o tebe velký zájem a budeme se těšit třeba někdy v České republice na rybách. Thank you for coming. We wish you good luck with your One More Cast. We wish you good luck for your new series. We wish you good luck for your fishing steps. And we really would like to see you in Czech Republic again. I will come back. It's really special to come here and meet the people in the country. And it's the most important part is meeting the fishing fans of the Czech Republic. And I love it. So thank you for welcoming me so much. Al, moc děkuji za pozvání. A myslím si, že tohle je ta nejdůležitější část té rybařiny. Setkat se všema milovníkama rybařiny, potkat se s těma lidma, vyfotit se s nima, pokecat s nima. A má to moc rád. Moc děkuji, že jste ho pozvali. Tak jo. Děkuji mnohokrát. Hey, thank you very much. Thank you. Milé rybářky, milí rybáři, dámy a pánové, to byl Ali Hamidi ve studiu For Fishing Live. Samozřejmě musím poděkovat také Jakubovi Macháčkovi, který pro vás diváky tento rozhovor překládal. Ještě jednou děkuji Ali Hamidimu a my s For Fishing Live budeme pokračovat opět za chvíli. Partnerem vysílání je Adventure and Fishing, značka kvalitního funkčního rybářského oblečení pro každý podnebný pás od rovníku po sever. I am Adventure. My life is fishing.
Great. Pro někoho je rybaření jen koníček. Pro někoho je to životní styl. Pro někoho je rybaření jen zábava. Pro někoho je to závislost. Pro někoho je rybaření jen odpočinek. A pro někoho je to celý život. Ať už je pro vás rybaření čímkoliv, my jsme tu pro vás. Paris.cz, váš rybářský obchod. Sponzorem vysílání je www.carptime.cz, e-shop pro opravdové kapraře a výrobce bojlí z GBU. Bůh ochraňuj kapra. Host střídá hosta a For Fishing Live pokračuje. Já mám radost, že pokračuje s hosty, které mám ve studiu právě teď. Protože my si sem nezveme žádná ořezávátka, ale skutečně zástupce firem, které na českém rybářském trhu něco znamenají, které na českém rybářském trhu něco dokázali. Já bych rád přivítal Miroslava Melchra, Mivardy. Ahoj, Karle, my si tykáme. Ahoj, my si tykáme, ahoj. A Karla Skalického, šéfa vývozu Mivardy do zahraničí, je to tak? Pojďme si povídat o Mivardy obecně, protože já vím, že vy letos slavíte 20 let na trhu. Příští rok. Příští rok slavíte 20 let na trhu. Ano. To je už poměrně bohatá historie. Rozhodně se nemáte za co stydět, protože jste vybudovali impérium. Jak to vzniklo? Jak se na to díváte zpětně teď? No tak 20 let hodně rychle uteklo a musím říct, že dokázali jsme to, že z malého městečka, z Mohelnice, jsme dokázali opravdu dobít Evropu. Nechci říct, že úplně dobít, ale opravdu vyvážíme dneska do nějakých 15 zemí Evropy a myslím si, že naše výrobky jsou vidět ve všech zemích. Já bych se vrátil k těm úplně kořenům, protože jsem kdysi zaslechl takovou historku o tom, jak vznikl název Mivardy, ale možná bych to nechal na tobě, aby si to divákům... No, tak to je pěkná historka. Spousta lidí se ptalo, jak vznikl název, protože já jsem Mirek, kolega Vašek Frejli, který stojí za celým vývojem a dovozem, tak mysleli, že Miva, ale tak to nebylo. Bylo to tak, že my jsme chtěli být jakoby dobří a tenkrát jezdilo vlastně Formule 1, nebo do dneska jezdí Ferrari a když si jezdilo Minardi, to se mi strašně líbil ten název Minardi a tak jsme z toho udělali Mivardy. A tak to prostě vzniklo úplně spontánně a úplně normálně. No já možná do toho ještě, Karle, vstoupím, protože ono ne úplně každý ví. Když Mivardy začínalo, tak my jsme se soustředili hlavně na plavačku a feeder a tam jako byla móda a trend italský věci. Jo, vplavaný. Proto taky to Minardi, Mivardy tíhlo k té Itálii. No ale teď už je to úplně jinak, protože z vás se stala regulérní kaprařská značka a vy na tom velmi intenzivně pracujete. Ono to bude znát i na tom. Vy jste mi naznačovali při tom 20-letém výročí, že chystáte něco velkého, že to bude pecka, ale nechcete úplně prozrazovat, co? Nechcem úplně prozradit, ale opravdu se naši zákazníci, rybáři, celá veřejnost má na co těšit. Připravujeme spousta zajímavých věcí k tomu 20-letému výročí, proto jsme i letos trošičku ty novinky přibrzdili, jenom protože chceme, aby to na ten trh přišlo v plné parádě. Všetci dobře víte, jak to vypadalo v Číně, v Ázii, dodavatelské řetězce a všechno se opravdu zpomalilo a my chceme přijít s opravdovýma výrobkama, které budou kompletní, budeme schopni dodávat včas a v dostatečném množství. Nicméně, já jsem se byl podíval na vašem stánku a mně to teda nepřipadá, že byste přibržďovali, protože je tam hodně lidí, je tam hodně zboží. Váš tým konzultantů, který se stará o zákazníky, tak řadu z nich znám, protože to jsou echtovní kapraři, kteří dokáží poradit lidem. Mně to skutečně nepřijde, že by Mivardy přibržďovalo. To tak není samozřejmě. Ty produkty, které máme, tak je máme a jsou opravdu špičkový. Je tam
spousta lidí, kteří jsou špičky v kaprařině, ale sice si všimli, je tam strašně mladý tým, to mě strašně těší. Máme strašně mladých lidí, dokonce i děvčata, a to mě těší, že tam máme 20-22 let, takže rybáři nevymírají, rybáři jsou stále a myslím si, že budou přicházet noví a noví lidi. No a je tady hodně, to my ostatně vidíme kolem sebe, protože tady stále proudí davy. Je to vlastně dobrá zpráva, že ten biznis a ta situace se dostala po té covidové depresi vlastně do situace, kdy my si můžeme tu výstavu už jako regulérně užít, jako před těmi třemi lety, kdy byla ta velikánská. V roce 2019, no. Jednoznačně největší výstava Evropy. Neměla... V roce 2020. Nebo 20. Oba dva roky byly. Oba dva roky, totálně. Ano. Pak samozřejmě díky tomu covidu. Ale když se podíváte dneska, spousta lidí pochybovalo o tom, že ten veletrh může být úspěšný. Já po včerejšku a co vidíme dneska, můžu říct, že veletrh je zpátky. For fishing, rybáři přicházejí, zákazníků je opravdu velké množství a doufám, že budou spokojeni a že budou navštěvovat i příští rok. Takže na tom obecně, na tom ten rybářský biznis obecně, tak má před sebou teď jaké období podle tebe? No, podle všech prognóz, který teďka Evropa je přezásobená jednoznačně. Potkali se tam dvě vlny dodávek a to v celé Evropě, trošičku toho zboží na trhu víc, ale myslím si, že už v létě se to bude ukazovat, že budou přicházet další novinky od všech firem a mají se lidi na co těšit. Co je dobrá zpráva pro všechny? Klesá doprava mezinárodní. To je velice důležité. To znamená, budou ty produkty za mě si myslím levnější. To znamená, i teďka díky tomu tlaku všetci klienti nebo rybáři se nemusí bát, že by byly předraženy ty produkty teď na výstavě a nebudou ani letos na trhu. Myslím si, že na trhu teďka bude opravdu ty ceny o 10 až 15% nižší a lidi budou moc velice dobře nakupovat a díky tomu, že všechno je dražší, tak konečně koníček rybařina bude levnější. No tak to je dobrá zpráva pro mě. Nevím, jestli koníček rybařina obecně, ale minimálně umyvardy určitě. No, to je důležitá zpráva pro zákazníky, protože všechno roste, inflace roste, ale myvardy klesá a bude klesat. A my slevňujeme, no, tak protože klesá doprava. Dobře, pojďme se teď podívat ale na stánek myvardy, protože tam natáčela Katka Marková. A až se vrátíme, tak si rozebereme tu kaprařinu v myvardy, kterou vlastně, která je vaší vlajkovou lodí v tuhle chvíli. Takže my jsme za chvíli zpět. Ze stánku myvardy, já už tady vedle sebe vítám Honzu, neboli Prchlejze. Honzo, prosím tě, co nám to tady stojí? Ale stojí nám tady dva skleněný tubusy, v kterých máme vystavenou novinku letošního roku. Vlastně v našem rapiru, v našem sortimentu krmení. Je to vlastně Bowlies Starter. Příznivý cenou, funkčností, vůní, chutí, všem Máte možným. Máte ho ve víc velikostech? Máme ho tady ve dvou průměry, máme tady 20, 24, jak v příchuti vlastně Fruit Bomb, tak v příchuti Monstra a Lebut. Tak za mě vede ta červená. Hele, děkuji. Ovoce, jasně. Tak jo, pojďme pokračovat dál. Tady máme nějakou takovou sekci metod feedru. Jasně, máme tu tady komplet vlastně krmení, co se týče kapražiny, bolízu, těžkých popek, likvidů, všeho možného. Trošičku na ten metodák tam máme tam nějaký metodácký mixy, máme tam nějaký paletky, tady to navazuje bižuterii, swingrama vlastně, všechno. Kolegové tady vlastně z manšaftu, navijáky, pult s nějakýma slevičkama. Skvělý, a tady už nám začíná ten obrovský černožlutej cirkus. Černožlutej cirkus. Všichni to známe. Obrovské množství, nejenom prutů. Koukám, že tu máme lehátka, sedačky, bivaky, něco. Vlastně komplet sortiment na 300 metrový ploše výstavní s 25 kolegama, který tady vlastně každému cokoliv bude potřeba vysvětlí, ukážou, provedou expozicí, vlastně nemůže se stát, že někdo přijde, bude si chtít něco koupit a nebyl by tady fundovaný člověk, který tomu něco dokáže říct. Všichni tomu naprosto skvěle rozumíte. Takže přijde nepolíbený rybář a nakoupí tady v podstatě úplně všechno, co potřebuje. Ale je to tak. Naprosto, to je naprosto skvělý. Honzo, já ti strašně moc děkuju za rozhovor a přeju vám hodně štěstí nejenom tady v těch dnech, ale do dalších let. Taky, díky moc. Mějte se. Ze stánku For Fishing, ze stánku Myvardy se vracíme opět do studia For Fishing Live, kde jsou mými hosty Miroslav Melcher, ředitel společnosti Myvardy, ještě jednou ahoj, a Kája Skalický, šéf zahraničního obchodu Myvardy. Nakousli jsme tak trochu kaprařinu, která je vlajkovou lodí vaší firmy. Vy jste nám přinesli ukázku toho, co tady máte, a já bych vás požádal, abyste ji představili.
Tak už já se vemu slovo. Už jsme se bavili o tom, že mi Vardy letos nepředstavilo mnoho novinek. Chystáme obrovskou bombu na podzim k výročí 20 let mi Vardy, 20 let značky. Přece jenom dlouho pracujeme na velmi zajímavém produktu a to je Boilies Starter. Je to úplně nová řada, jak už Honza Prchlík představil, i Vašek Frejlich v předtáčce. Nová, velmi levná, cenově dostupná řada Boilisů ve dvou příchutích. Fruit Bomb Monster Halibut za 3,5 kg 399 Kč právě v prodeji na veletrhu. Nyní jsme spustili prodej jak na webu, u všech dobrých obchodníků, se kterými spolupracujeme, i tady nyní na stánku si zákazníci můžou tuto novinku pořídit. Já předpokládám, že na vývoji se vlastně podíleli vaši konzultanti a testři, kteří jsou, jak již bylo řečeno, v předchozím vstupu echtovní kapraři. A musí to fungovat jim, jinak by to nedokázali prodávat, že ano? Kluci z našeho týmu, Honza Prchlík, Jarda Dufek, Pavel Vohralík, všichni připomínkovali tenhle produkt během podzimu, dlouho se na tom pracovalo, upravovali se receptury, až nakonec je tady tohle a myslíme si, a za nás je to super. A hlavně dostupný pro všechny zákazníky. O mi Vardy se ví, že nezná hranice, respektive, že ráda dobývá nová území. Je to vidět i o tom, jak jste vybudovali tu kaprskou sekci, která je vlastně tou hlavní součástí mi Vardy v tuto chvíli. Ale jak je to, a to mě pověste pánové, s expanzí mi Vardy do zahraničí. Já vím, že tam do řady zemí vy už zboží dodáváte, ale předpokládám, že se to změnilo. Tak každým rokem se objevují noví a noví zákazníci. Je to o tom, že když jsme vidět v Německu, jsme vidět v Rakousku, jsme vidět na celém Chorvatsku a dalších zemí, Polsko, samozřejmě Slovensko, to se automat, ale už se začínají objevovat nové země, mnohem vzdálenější, o kterých vám tady povykládá Karel, který to má na starost a jeho úkolem je zahánět nový trh, zahánět nový klienty, tak, aby se to prodávalo dál a dál. No, já už několik let, myslím, že letos už pátým nebo šestým rokem se soustředuju na zahraniční obchod, protože Čechy jsou sice hezký trh, ne úplně malej, Slovensko taky, dlouhodobě tam fungujeme, působíme, ale vzhledem k tomu, že jsme značka s takovým drivem, rodina, tak přece nezůstaneme pouze doma. Takže já se snažím budovat nový trhy, budujeme úplně od začátku, mám super kolegy, super agenty, obchodní partnery, se kterými spolupracujeme, rozvíjíme trhy jako Německo, momentálně se soustředíme na Francii, Itálii, Španělsko, Portugalsko, ale, což je třeba... To je novinka, jestli se nepovím. Portugalsko je novinka, to právě budeme momentálně letos rozjíždět spolu se Španělskem, s distributorem ve Španělsku, ale možná bude spoustu zákazníků zajímat, že naše produkty se super prodávají ve Švédsku, v Dánsku, v baltských zemích, Lotyšsko, Litva, Estonsko, kde i tak i v těchto těch zemích, které jsou spíše jakoby soustředěný na přívláč, tak i jsou kapraři, nyní tam málo a ta naše značka, která nabízí super kvalitu za super cenu v těchto těch zemích funguje a jsme rádi, že s těmihle zeměma můžeme spolupracovat. No a kam dál? Už toho moc nezbývá, to budete expandovat někam nahoru? Nebo... Ale jsou bombonky. On to teda nikdo neví, jo, ale je to zajímavý, ale my každý měsíc posíláme ne moc, ale do Japonska. Do Japonska. Jo, mám partnera v Japonsku, který prodává nevím co, nevím kam, jestli Japonci chytají kapry, nebo jestli krmí kojáky v jezírkách, ale my prodáváme poměrně hodně krmení do Japonska. Jo. To je takový bombonek. Bombonek, no. To je zajímavé, to jsem nečekal. No, mně nezbývá, než popřát hodně štěstí. Ať se vám daří, ať se vám povede výstava a o to vlastně nemám strach, protože ta se vám povede, viděl jsem, Honza Prchlík o tom hovořil, říká se tomu žluté peklo nebo žlutý cirkus, váš tradiční stánek. Ano. Je to skutečně v obležení. Řekněte mi, a je to teda také pro diváky informace, kteří přijdou na veletrh ještě v sobotu, v neděli, kde vás najdou? Tak, najdou nás na obvyklém místě, jako každý rok, hnedka u vstupu v hale číslo 2. Myslím, že náš stánek nikdo nepřehlídne. Máme tam 25, zítra, pozítří až 28 lidí, kteří se každému zákazníkovi budou věnovat. Pokud by náhodou nikoho neviděli, ať si odchytnou, poradíme, pomůžeme. Těšíme se. Takže zveme ještě sobota, neděle, přijďte. Od 10 do 18 hodin v sobotu a od 10 do 16 v neděli. Pánové, díky za návštěvu, přeju vám hodně štěstí, ať se vyvede výstava a ať se vám povede to velké překvapení, které chystáte ke 20. výročí. Děkujeme a děkujeme za pozvání. Já děkuji také. Milí diváci, no a my budeme za chvíli pokračovat. Představíme si firmu, která je nováčkem na veletrhu 4Fishing.
For Fishing Live pokračuje už za chvíli. Sponzorem vysílání je www.carptime.cz, e-shop pro opravdové kapraže a výrobce bojlí z GBU. Bůh ochraňuj kapra. Partnerem vysílání je Adventer and Fishing, značka kvalitního funkčního rybářského oblečení pro každý podnebný pás od rovníku po sever. I am Adventer, my life is fishing. Pokračuje For Fishing Live, pokračuje přímý přenos z veletrhu For Fishing 2023, který se koná na výstavišti PVA Expo v pražských Letňanech, samozřejmě pod taktovkou společnosti ABF. A teď mezi námi vítám nováčka na veletrhu, zástupce společnosti, která se stará o to, aby měli rybáři co na sebe. Vítám Tomáše Podlipského. Ahoj Karle. Tomáši. Ahoj. Dobrý den. A zároveň vítám firmu Adventer and Fishing. Představ nám Adventer and Fishing a jak to vzniklo. Kdo je to Adventer vlastně? Karle, Adventer vlastně vzniknul z potřeby přinést do sportovního rybaření svěží vítr v designu, ale i v kvalitě, co se týká funkčního rybářského oblečení. Protože jsme si dlouhou dobu všímali, že na trhu spoustu velmi kvalitních značek, které poskytují komfortní funkční oblečení, ale třeba už úplně tak neinovují v designech. A my jsme v tom viděli příležitost a říkali jsme si, že bychom chtěli přijít s něčím, co rybáře obleče v podstatě od severu až po tropy. A rybář se v tom bude cítit komfortně a bude v tom i dobře vypadat. Od severu až po tropy a od hlavy až k patě. Přesně tak. Že těch pozic tam je několik. Ty jsi nám přinesli ukázat, tomu se dostaneme za chvíli, protože mimo jiné se podíváme i na stánek.
Já jsem se byl na tom stánku podívat a ten stánek je unikát. Děkuju. Je nepřehlédnutelný a je to vlastně premiéra na výstavě For Fishing historicky a to už máme 14. ročník, protože vy máte stánek, který je do patra. Ano, ano. A pro nás je to premiéra vůbec jakoby vstup vlastně na český zahraniční trh, protože firmu jsme spouštěli v listopadu minulého roku. 4 roky jsme ji připravovali a říkali jsme si, že když jsme česká firma s českým produktem, tak by na českým veletrhu jsme měli vstoupit tak, aby si nás každý všiml. Tak doufám, že se nám to povedlo. Já mám pocit, že se to skutečně povedlo. Jsou tam i další vychytávky, protože vy vlastně zákazníkům ukazujete, jak vaše zboží funguje. Ano. Já bych tedy doporučil divákům, aby se přišli podívat, protože tam je prosím pěkně sprcha na tom stánku. Tam je sprcha, která sprchuje oblečení a tím vlastně přímém přenosu zákazníkům ukazujete, jak je to vaše funkční oblečení doopravdy funkční. Je to tak. Koho to napadlo? To byl tvůj nápad? Přiznám se, že inspiraci jsem čerpal v Berlíně na veletrhu, kde kolegové z jedné konkurenční značky měli něco podobného. A já jsem si vlastně říkal, jak jinak představit membránový oblek, než v reálných podmínkách, nebo aspoň v nasimulování reálných podmínek a ta sprcha se k tomu nabízela. Moda do přírody, protože vy nejste jen rybářské oblečení, moda do přírody je skutečně důležitá. Ty seš chlap, já jsem chlap, najdou tam i něco zástupkyně něžného pohlaví? Dobrá otázka. V současné době máme kolekci zveřejněnou a v prodeji pouze pro muže, ale asi není tajemstvím, že je na cestě jak dámská, tak dětská kolekce, o kterou sortiment v brzké době rozšíříme, takže si tam najdou v podstatě oblečení jak milovníci přírody, ať už rybáři, anebo třeba i lidi, kteří jenom rádi chodí do přírody a chtějí si vzít kvalitní outdoorové oblečení, tak ženy rybářky a ženy sportovkyně, který v podstatě s manželem, se kterým sdílejí společný koníček, si chtějí vzít i tu ratolest. Takže oblečeme od hlavy až k patě, od severu k jihu a od mrňat až po ty největší. Tak je potřeba říct ještě jednu věc a tu rozebereme po reportáži ze stánku, že Adventure and Fishing je společnost, která nabízí světovou kvalitu a to ty jsi mi zdůrazňoval, když jsme se připravovali na rozhovor, že skutečně to je primárně váš cíl, ano. Že chcete, aby vaše oblečení tu kvalitu mělo, ano. Protože není nic horšího, než stydět se za vlastní produkt. A ano. To vy nikdy dělat nebudete. Ano. A naším cílem bylo dostat do Evropy kvalitu špičkových firem, ale za evropské peníze, protože většina, ne všechny, ale většina těch opravdu špičkových firm, ať už je to v oblíkání na moře, anebo v membránovém oblečení, tak jsou z Ameriky. A ty firmy samozřejmě vyrábí někde ve světě, musí to dopravit do Ameriky, pak to dopravu do Evropy. Ten shipment je poměrně nákladný a samozřejmě se to krom té značky promítá i ta logistika do té ceny. A my jsme si řekli, že chceme přinést evropský produkty za evropský peníze ve světové kvalitě a věřím, že se nám to povedlo. No a na to oblečení my se teď můžeme jít podívat přímo v reportáži Katky Markové. Uvidíte patrový stánek na For Fishingu právě teď. Novou českou značkou, která se na veletrhu For Fishing představuje, je značka Adventure and Fishing. Já už mám tady vedle sebe zástupce Karla Hrubína. Ahoj Karle. Ahoj Katko. Prosím tě, kromě toho, že máte nádherný dvoupatrový stánek, děkuju. Tak mě tady hodně zaujala ta sprcha. To jo, je naprosto skvělý. Ano, my se aktuálně nacházíme u našeho stěžejního produktu. Snažíme se tady simulovat i reální podmínky, které na rybách samozřejmě panují. Nemáme tady akorát vítr, ale déšť, a aby jsme ukázali, že fakt je to nepromokavý, jak to z toho všechno spadá. Ale o těchto produktech už se baví kluci ve studiu, takže my bychom se mohli přesunout trošičku dál. Tak máte tady nádherný printy UV triček. Tohle jsou naše sety UVčkový na léto. Je to rozdělený na mořský sety a sladkovodní. Jenom k tomu můžu říct, že vlastně tady to se inspirovalo Bluefin Trevally rybou. A jsou to všechno reální ryby, které jsou přenesené. Není to žádná grafika, nic, je to prostě print reální ryby, to je jako což super. Je jakoby super a myslím si, že jsme jediný na světě, kdo to takhle dělá. Boží, to jsem vůbec netušila a je to skvělý nápad. Můžeme určitě. Ještě zmínit boty, které máme. Ano. To jsou takový, můžu říct, jako jachtařský boty.
boty, se kterými můžete do vody, to znamená, když je používáte na lodi, má to podrážku, která nedělá šmouhy, když přijde vlna, drží vás to prostě. Můžu se na ně podívat? Můžeš, děkuji. Určitě. Super, krásně lehoučká taky. Je lehoučká. Takže oblečete každýho od bod až po čepici. Přesně tak, od hlavy až patě. Tak super, tak já koukám, že tu máme ještě dál možná nějaký oblečení. Tohle je vlastně druhá barevná variace membrány, kterou jsme viděli tam. A tady třeba jenom, abyste viděli, že máme i věci na outdoor, nebo takový to jaro, podzim, kdy se dá vyrazit i v kalhotech. Tyhle aktuálně jsou impregnované. Takže se nemusíte bát, že promoknete. Děláte to ve víc barevných variacích, nebo tohle je membrány stále? Se dělají jenom dvě barevné variace, prozatím. Super, Karle, já ti strašně moc děkuju. Já děkuju taky. Byla to vyčerpávající odpověď, přeju ti strašně moc štěstí, nejenom tady na Forfishingu, ale celý firmě. A já ti děkuju za rozhovor a posíláme slovo zpátky do studia. Ahoj. Ahoj. Pokračuje Forfishing Live a pokračuje také rozhovor s Tomášem Podlipským, který je tady, co by ředitel, majitel společnosti Adventure and Fishing, společnosti, která přišla na český a evropský trh s funkčním oblečením pro rybáře. My tady nějaké to oblečení máme. Tomáši, představ nám ho. Máme, já jsem Karle přinesl naši membránovou bundu, která je v kompletu i s kalhotama. Je to v podstatě bunda, která se dá použít samozřejmě jak na chytání v nepříznivém počasí, tak si ji můžete vzít na výlet do hor. Je to bunda, která má 20 000 vodní sloupec, 10 000 paropropustnost. Takže je to bunda v podstatě proaktivní pohyb, tak aby, když už na vás bude pršet, abyste nezmokli, ale zároveň, když se budete hýbat, tak abyste se nepotili a ta pára odcházela pryč. Máme tady outdoorové kalhoty, zase vhodné do přírody všeobecně, pro milovníky outdoorových aktivit, pro lidi, kterým chodí lovit zvěř, ale primárně i pro rybáře, kteří prostě u té vody chtějí vypadat stylově, ale zároveň chtějí mít oblečení, který je podrží, tak ty outdoorové kalhoty si myslím, že na takové, jak to běžné nošení, tak i to běžné chytání jsou ideální variantou. No, já bych to měl ještě jednu připomínku, protože to je oblečení a konkrétně design těch kalhot je takový streetový, já se s tím nemusím stydět jít do města a nevypadám, jako kdybych zrovna vylezl z lesa. Což je výhoda, protože ta elegance je důležitá. Na to vy jste dbali při vývoji, výrobě? Přesně tak. My máme ve firemních hodnotách inovaci a jedna z těch inovací, kterou chceme v podstatě jakoby hodně promítat do toho našeho zboží, tak je design. A chceme, aby se rybáři cítili nejenom komfortně, ale zároveň moderně a máme vlastní návrhářky, které nám s tím pomáhají. Teď bych se zastavil u té bundy. Já jsem při tom předváděcím natáčení před veletrhem měl možnost si vyzkoušet v jiné barvě. Já jsem tenkrát to řekl tak, že to je bunda, která lichotí, protože jsem si oblékl XL a byť jsem na hraně XL, tak mi byla mi pohodlně. A já musím říct, že jsem se v ní cítil opravdu jako velmi, velmi pohodlně. Pojďme si ještě o té bundě říct něco víc. Máte barevné varianty, máte teplejší varianty, jak to tam je u vás? Té nejvyšší řady membránového oblečení, tak máme dvě varianty. Jednu vidíte přímo tady, je to vlastně styl titanium, šedočerná bunda. A zároveň máme membránu, která je v barvě Sand & Khaki, to znamená ve stejné barvě, jako jsou tyhle outdoorové kalhoty. V současné chvíli máme na cestě oblek, který je zateplený, tak aby opravdu, když už bude někdo milovníkem přívlače lovu dravců a bude chytat od listopadu do konce roku a už může být velmi chladný počasí, tak aby měli oblek, který ho zahřeje. Takže tak. Co se týká barevných variací, v současné chvíli připravujeme nový, ale zatím neprozradím. Neprozradíš, tak necháme se překvapit. Pojďme ještě k adventuru. Je to životní styl být adventur? My bychom si to přáli a vlastně celou tu značku se snažíme díky influencerům stavět tak, aby se adventurem stal ideálně každý aktivní rybář, protože adventure and fishing vlastně znamená dobrodruh, milovník přírody a rybaření, který chce trávit čas v té přírodě aktivně, chce se cítit dobře, vypadat moderně. Takže proto hashtag I am adventure.
Já děkuju mnohokrát, ještě bych tě požádal, aby si divákům a návštěvníkům, kteří sem přicházejí, řekl, kde najdete stánek Adventure. Tak, stánek Adventure and Fishing najdete v hale číslo 2. Rád bych vám řekl, pod jakým číslem, ale to si nepamatuju, ale každopádně věřím, že náš stánek nepřehlídnete a budu moc rád, když nás navštívíte. Já potvrdím, protože vzhledem k tomu, že je ten stánek patrový, tak skutečně přehlédnout nejde. Důležitá informace, ano. Máme tam Plzeň 12, dáváme ji návštěvníkům zdarma, přijďte si dát aspoň pivo. Můžete posedět právě v tom horním patře. Přesně tak. Tomáši, děkuji mnohokrát. Já taky děkuji, Karlo. Ať se daří. No a my budeme pokračovat s vysíláním For Fishing Live a už za chvíli přijde další host. Partnerem vysílání je Adventure and Fishing, značka kvalitního funkčního rybářského oblečení pro každý podnebný pás od rovníku po sever. I am Adventure, my life is fishing. Pro někoho je rybaření jen koníček. Pro někoho je to životní styl. Pro někoho je rybaření jen zábava. Pro někoho je to závislost. Pro někoho je rybaření jen odpočinek. A pro někoho je to celý život. Ať už je pro vás rybaření čímkoliv, my jsme tu pro vás. Paris.cz, váš rybářský obchod. Sponzorem vysílání je www.carptime.cz, e-shop pro opravdové kapraře a výrobce bojlí z GBU. Bůh ochraňuj kapra. Musím představovat, já to vypnu, abychom se slyšeli. Myslím, že nemusím představovat, protože ten hlásič, který jsem vám tady teď předváděl, milí diváci, milí budoucí návštěvníci výstavy For Fishing 2023, to byl hlásič Flakarp. A je to fakt brouček, je to krásná práce a já mám radost, že vedle sebe můžu přivítat člověka, který tenhle ten hlásič a další komponenty vyvinul, který tomu dává tu kvalitu, kterou je proslavený, a vítám pana Tomáše Flajzera.
Já vás zdravím. Dobrý den, zdravím. Tak, pokusil jsem se o takové antré, abychom ukázali, jak to skutečně funguje. Flacarp je relativně nová značka, asi 4 roky, nepletuli se. No, je to tak, 4. Přesto, co já vím, si našla v srdcích kaprařů poměrně pevné místo. A já, když jsem si s nimi o tom povídal, tak to bylo dané především vaší osobou. Protože ono to není poprvé, co vy jste na trh vstoupil s hlásiči a s elektronikou pro rybáře. A vlastně vy jste byl tou zaštiťující osobou, které rybáři věřili. A proto jste se vlastně vrátil. Říkejme tomu návrat krále. Návrat krále hlásičů Tomáše Flajzara na trh, tentokrát Flacarpy. A my musíme uvést na pravou míru, jak to tedy je, pane Flajzare. Povídejte. Už jenom to příjmení napovídá. Ano, ano, přesně tak. Já jsem s elektronikou pro rybáře začal, no už to bude téměř 30 let. A první značka, kterou jsem vybudoval, nesla i mé jméno, Flajzar. Potom zhruba po 20 letech jsem se rozhodl odejít, takže už je to nějakých 10 let, co nepůsobím ve firmě Flajzar žádným způsobem. Ale protože mě to nedalo, volalo mě velké množství rybářů i obchodníků, nejprve, abych pro ně vyvinul nějaký signalizátor záběru. O tom jsem přemýšlel, udělat výrobek, který předám, bude se prodávat, ale přece jenom z té dlouhé praxe vím, že nestačí výrobek vymyslet a někomu ho předat, ale že je to prakticky dennodenní péče, protože k tomu produktu patří i služba, kterou vy musíte těm zákazníkům poskytnout dneska. Perfektní servis, komunikaci, neustále vylepšování, novinky. Takže nakonec jsem se rozhodl založit novou firmu a novou značku a tou je Flacarp. A vznikla skutečně, no poprvé ty hlásiče byly tady vlastně na For Fishingu v roce 2020, těsně před covidem. Ano, to je pravda. To jsem stihl tak, neměl jsem ani vlastní stánek, bylo to na stánku McBites, pana Kučery. To byla taková velká premiéra. Stánek jsem neměl i z toho důvodu, že jsem nevěděl, jak to ty lidi přijmou. Protože po té dlouhé době teda najednou přijde vlastně neznámá značka a co bude. Ale navzdory pandemii ti rybáři opravdu jako přišli, ten signalizátor si oblíbili a jako nestíháme vyrábět, zájem je obrovský a vlastně teď začínáme 4. rok. Máme už 2. modelovou řadu, X7, a mám z toho velkou radost, takže díky rybářům jsem zpět. No, oni si vás vynutili. Dá se říct, že to tak je, protože jsem tě nepočítal. Dá se říct, že jsem se odebral už do nějakého vozovkách důchodu, hlavně jsem chtěl být s dětma, protože se nám narodili dvojčata a po těch 20 letech to vyčerpání bylo velké. Ale těch telefonátů, mailů a i negativních bylo takové množství, že jsem skutečně začal přemýšlet, že jsem odcházet neměl z toho oboru. Dá se říct, až v tu chvíli jsem pochopil, co jsem vybudoval, protože moje práce spočívá skutečně ve vývoji těch výrobků, to znamená většinu roku jsem zalezlý. Vy jste mi říkal, že jste byl vlastně schován. Ano, ano. Vyvíjel jste, vymýšlel jste a ten tým kolem vás budoval tu sůjtu té firmy a prodával to zákazníkům a rozšiřoval do obchodu a podobně. A najednou, jaký to byl pocit, když jste zjistil, že ti lidé, ti rybáři, rybářky a rybáři, takže zatím skutečně všichni vidí vás jako konkrétního člověka. Pocit to byl smíšený, protože, jak jsem říkal, najednou jsem pochopil, co se 20 let budovalo, jakou to má sílu, ta značka, to jméno. A ten smíšený pocit byl v tom, že samozřejmě jsem ty zákazníky do určité míry zklamal tím, že jsem odešel a že už tam nebyl ten servis, ta služba. A to byl i ten důvod, proč jsem se vlastně vrátil. Jsem rád, že jsem našel i silné obchodní partnery. Ve své podstatě ti obchodníci tady v Česku i na Slovensku okamžitě ty naše výrobky převzali, protože věřili té kvalitě, znali tu historii i tradici. A proto to šlo tak rychle, proto ten vstup byl tak rychlý. A dneska skutečně máme silnou komunitu zákazníků, která se neustále rozrůstá. Vidím to i tady na veletrhu. První den, včera, nevěřil jsem, kolik přišlo lidí, dneska je to ještě dvojnásob, jsem zvědavý, co bude v sobotu,
Tak mám z toho velkou radost. Pro mě ty veletrhy jsou tím, že se věnují vývoji, výrobě, certifikaci a vlastně ty výrobky skutečně vyvíjím od začátku, tak vjedu mezi lidi pouze na ty výstavy. A v Česku zůstal už pouze For Fishing. Ale to zná, že ještě čeká FTEX v Maďarsku, tam se taky těším, to je mezinárodní výstava obchodní. Ale je to obrovské i poděkování i těm mým kolegům, kteří, protože my jsme teď velmi malá firma, v minulé firmě nás bylo 25 a teď dá se říct to stejné, jako zvládám se zlomkem lidí, protože člověk i tím, že jsem to přerušil na několik let, tak jsem měl možnost se na to podívat z jiného pohledu, z nadhledu, jak se říká, a viděl jsem i třeba spoustu chyb, které jsem dělal. A získal jsem i spoustu zkušeností, protože člověk měl čas se nadechnout, přehodnotit a ty chyby jsem si vlastně do té nové firmy jak kdyby neodnesl. To znamená, v těch výrobcích dnešních je těch téměř 30 let zkušeností, ale zároveň jsou tam i ty zkušenosti podnikatelské a vyvarování se různých těch chyb. Jakože děláme jenom to podstatné, neděláme zbytečné věci. Chci udržovat jednu modelovou řadu, aby to bylo přehledné pro zákazníky. Aby to bylo jednoduché, aby se neměli 10 druhů světel, 15 hlásičů. Jako to je nesmysl, potom se v tom sám člověk nevyzná. Sadu komponentů, která do sebe zapadá přesně, jako mozaika. Přesně. A další taková moje zásada, co jsem si řekl, rybář, který si koupí náš výrobek, flakár, a bude chtít za 5, za 10 let příslušenství, tak aby to bylo vždycky zpětně kompatibilní. Takže jsem vymyslel platformu, kde, když budu doplňovat výrobky, tak se nestane, že by ty výrobky, které byly vyrobené před delší dobou, už nenalezly to příslušenství. Když rybář bude chtít světlo k hlásiči, který si koupil před 10 lety, tak mu to bude fungovat. Takže my vlastně zaručujeme tu kompatibilitu. A to bylo o tom vývoji, že se muselo vymyslet i to kódování a ten systém takový, aby to umožňoval. Jo? Takže teď máme nějakých 65 milionů kombinací adres, které můžeme používat a to nám skutečně vydrží na velmi dlouhou dobu. No, my teď náš rozhovor na chvíli přerušíme, protože se půjdeme podívat přímo na stánek Flakarp, který je v hale číslo 3, tady kousek za námi. Reportáž Katky Markové je tady teď. Vedle mě už je na stánku Flakarp připravený zástupce Vojta Zubíček. Ahoj Vojto. Ahoj Katy. Jak bys mi mohl představit váš stánek, ukázat, co tady máme? Určitě. My jsme si letos samozřejmě, tak jako každý rok, přivezli naše signalizátory, což jsou X7, což je velice oblíbený model. Je to nástupce populárních F1, přesně tak. Kde jsme samozřejmě doplnili některé nové funkce. Ty oblíbené vlastnosti, ty jsme zanechali. Což je vlastně extrémní odolnost materiálu, je tam extrémní dosah, je tam spousta vychytávek jako změna tónu, hlasitosti a podobně, každý naprosto, si nastaví své potřeba. Naprosto dostačující informace. Já si myslím, že od pípáku bychom se mohli přesunout k nějakým dalším doplňkům. Ano. Mě zaujaly ve vitríně ty světýlka, svítilny, lampičky. To jsem jak rád, to nazvat? Že se ptáš. To je vlastně naše nová lampička FL6, která vlastně má vestavený příposlech. To znamená, že nejenom, že se rozsvítí při tom záběru, ale ona se rozsvítí i barvou konkrétní nastavenou na tom signalizátoru. No, tak to je báječný. Tak to se mi moc líbí. Líbí se mi, že si asi teda předpokládám sama můžu navolit, jaká barvička bude svítit. Přesně tak, podle potřeby. Intenzitu zvuku, typ zvonění, nebo jak to nazvat? Tón. Perfektní. Tak jo, jako další doplněk, koukám tady na tu věcičku. Ano, to je vlastně tomu říct víc? Pohybový senzor. Ten pohybový senzor slouží právě k ochraně té výbavy. Když je tam nějaký pohyb v tom hlídaném prostoru, tak to zase dává vědět na ten příposlech. Naprosto děkuju. A jako novinku jste si připravili... Ano, to je tady ta čelovka, která vlastně je představená tady na tom veletrhu prvně. Je to čelovka se zeleným světlem, je tam samozřejmě bílé světlo, jednoduché ovládání, je tam režim dlouhého svícení, což je až nějakých 360 hodin. A to je takže tak všechno. Čelovka, která by rozhodně neměla žádnému rybáři chybět. Přesně tak. Tak jo. Vojto, já ti moc děkuju za rozhovor a přeju vám hodně štěstí. Taky díky. Děkuju. Mějte se. Tak teď jste viděli, jak to vypadá na stánku firmy Flakarp v hale číslo 3 na výstavišti PVA Expo Praha v pražských Letňanech, kde se pod taktovkou firmy ABF koná For Fishing 2023.
již 14. ročník rybářského veletru. No a my pokračujeme povídání s panem Tomášem Flajzarem, který tady představuje firmu Flacarb a představuje elektroniku pro rybáře a především pro kapraře a přinesl nám ji sem ukázat. Pojďme tedy na to. Vidím příposlech, hlásiče, vidím lampu, vidím čelovku, jsme tady někde měli. Alarm tady máme. Alarm máme. Představujte postupně, jak je to všecko k sobě kompatibilní? Jak jsem říkal už v minulém vstupu, výrobky každý komunikuje s každým. To znamená, základem je samozřejmě signalizátor záběru, X7 je nejmodernější poslední model, který vysílá signál na příposlech, ale zároveň jsem si to spároval s lampou, to znamená po záběru. Mě ta lampa tím, že má RGB diodu, dá jednak vědět, který signalizátor mě zabírá, ale můžu zároveň si posvítit. Příposlech mi slouží jako dálkový ovladač a já můžu tu lampu ovládat i na dálku. Dosahy tam máme obrovské, při testování více jak kilometr. Je to dobré třeba při zavážení krmiva, rozsvítím si, vidím, kam se mám vrátit a podobně. A nebo to může sloužit jako klasické dálkové ovládání. A samozřejmě... Jak mít ty lampičky tam třeba dvě? Přesně tak, můžete. Příposlech umožňuje ovládání až 4 lamp. A příposlech má 12 kanálů celkově, to znamená signalizátory, alarmy, které jsem chtěl zmínit, mikroalarmy, vše můžete spárovat s jednou jedinou krabičkou. Já mám u sebe jeden příposlech a hned vím. Ano, a komunikuje ze vším. Alarm, tady si pustím lampu v bivaku, tady si pustím lampu u stojanu, dejme tomu. Ano, ano. Jsem schopný třeba jedu zavážet a když se chci vrátit zpátky, tak ve tmě, když je to v noci při 24-hodinovém lovu, nevidím to místo, jsem schopný si tím příposlechem tedy na dálku zapnout tu lampu, kterou mám, dejme tomu, u stojanu. Přesně. Abych nabral ten správný směr. To funguje. Hovořil jste až o kilometru dosahu. Máme kilometr dosah, samozřejmě to ve volném prostoru. Když rybářům zmíním kilometr dosah, někteří říkají, na co kilometr, když musím mít v blízkosti prutu. Ale tohle je ten případ třeba. Jednak to zavážení a jednak i ty hlásiče mají takový dosah, ale není to proto, abych byl kilometr od prutu, ale když jsou terénní nerovnosti, hráze, tak aby ten signál se dostal skrz tu hráz. Protože hlásiče, které mají třeba jenom pár stovek metrů, tak potom si neporadí s překážkou, jako je třeba betonová hráz. Proto je tam ten výkon takový a ten dosah takový. Pojďme dál, vy jste hovořil o alarmech, pak jste zmiňoval mikroalarmy. Alarm byla další věc po dokončení hlásičů, kterou po mně rybáři chtěli, protože mi dost často volali, že přes noc jim někdo zebral pruty za 70 000 a podobně, takže jsme vyvinuli alarm, který hlídá okruh lovného místa 6 metrů zepředu, 6 metrů zezadu, v úhlu 140 stupňů z každé strany. A v případě, že se tam pohybuje nežádoucí osoba, někdo tam prostě v noci vstoupí, ale i ve dne, to je jedno, tak to zahlásí na bezdrátovém příposlechu. Zase ten dosah je poměrně velký, zase je to zhruba ten kilometr, takže běžně s tím lidi hlídají třeba zaparkované auto nebo chatku. A zbývalo zabezpečit ještě čluny, které se taky hodně kradou. On se vlastně krade všechno. Takže jsme udělali nově takový malý mikroalarm, který nefunguje na hlídání okolí, ale vyloženě detekuje otřesy a náklon a změnu polohy. Takže vy to jednoduše stlačíte, umístíte na tu loďku, nebo můžete hlídat jakýkoliv předmět. Ale pozor, jako mě teď napadá další využití, protože stalo se kamarádovi, že mu v noci člun rozkousali nutrie. Myslím si, že v tomto případě by to signalizovalo taky, protože ano. Vyhodnotilo by to vibrace toho člunu, ano. Že se něco děje. Na to narážím. To znamená, ano. Že ano. To využití nemusí ano. Být jen ano. U té krádeže, ale i u takové situace, kdy zkrátka... Je to tak. U tohoto alarmu jsem hodně přemýšlel o naprosté univerzálnosti, aby si to lidi mohli třeba přenést i do běžného života, opravdu hlídat auto na sídlišti, když to přeženu, protože to vyhodnocuje náklon, otřesy, to znamená v tom autě, já nevím, zavřu auto, hodím to do kapsy, v okamžiku, kdyby se mě tam někdo dobýval, vyhodnotí to otřesy a přenáší to ten signál na ten příposlech. Stejně tak je potřeba zabezpečit karaván, který mám u vody zaparkovaný, chatku. Tak dodáváme k tomu magnet nebo suchý zip, jednoduše dáte na dveře, odcházíte k vodě a ono vám to ty dveře hlídá. Jakmile někdo otevře, dostanete okamžitě signál, že se něco děje.
A tím, že ten příposlech má až 12 kanálů, takže kromě hlásičů, vy si těch alarmů můžete naučit i několik. Vy můžete hlídat auto, chatku, člun, klidně to hodit do batohu, cokoliv. Já marně hledám důvod, proč si plakár nekoupit. Protože vy jste mi ten důvod nedal. Zaprvé je vidět kvalita, která na tom je. Za druhé hovoří vaše osobní vývojářská historie, kdy vy jste tu kvalitu mnohokrát prokázal a vlastně i rybáři vás donutili, abyste se na trh znovu vrátil. A tady ten rozhovor, kdy vlastně vy překračujete hranice té elektroniky rybářské i do běžného života. Hovořili jsme o karavanech, hovořili jsme o tom, že si to můžou nechat v autě a tak dál a tak dál. No, klobouk dolů, pane Flajzare. Děkuji. Mnohokrát děkuji za návštěvu, bylo to velmi příjemné povídání. Děkuji vám. Já přeju Flakarpu i vám osobně, ať se vám daří. Prosím pěkně, jděte se podívat na stánek Flakarp hala číslo 3. Ochotně se tam o vás postarají a vysvětlí vám, co a jak. Mějte se hezky a For Fishing Live za chvíli opět pokračuje. Sponzorem vysílání je www.carptime.cz, e-shop pro opravdové kapraře a výrobce bojlí z GBU. Bůh ochraňuj kapra. Partnerem vysílání je Adventure and Fishing, značka kvalitního funkčního rybářského oblečení pro každý podnebný pás od rovníku po sever. I am Adventure, my life is fishing. Pokračuje For Fishing Live na veletrhu For Fishing 2023 na výstavišti PVA Expo v pražských Letňanech, pochopitelně a tradičně pod taktovkou společnosti ABF. Veletrh
pokračuje kromě dneška ještě v sobotu a v neděli. Vstupenku můžete pořídit za 240 korun. Dostanete se sem jednoduše metrem do stanice Letňany a otevírací doba dnes až do 18 hodin, zítra od 10 do 18 a v neděli od 10 do 16 hodin. Těšíme se na vás, určitě přijďte, rozhodně to tady stojí za to. A stejně tak stojí za to také dnešní livestream for Fishing Live a já vítám ve studiu Martina Šafarčíka, ahoj. který zastupuje Bad Carps, to znamená zlobivý kapry. Je to tak, patří to k nám a vymýšleli jsme jakoby dlouho, jak se jmenovat a myslím si, že nás to vystihuje úplně nejvíc. Jakože z našeho kraje, tak jsme tomu dali takovou šílenost a myslím si, že je to tak to mělo být prostě, ten název. Když jsme se připravovali na rozhovor, tak ty jsi vlastně hovořil o tvém postoji k rybařině, tvém postoji ke kaprařině a to se vlastně promítá do filozofie firmy. Té firmy, no. Uveď nás do toho. Řekni divákům a rybářům, co je tou motivací a jakým způsobem je chceš zasáhnout. No snad to nějak neposkáču nebo něco, každopádně ta firma je postavená tak, že jsme jezdili hodně chytat z odhozu, chtěli jsme být jakoby z aktivních, jakože co se týče chytání z toho odhozu, samozřejmě jezdili jsme do ciziny chytat na ten odhoz, takže tam to bylo na delší dobu, ale když jsme zjistili, že tam tedy věci fungují jakoby rychleji, rozpouští se to, jako to, že to maká, že se to tak jako lehce rozpouští, tak jsme zjistili, že tam vlastně je ta cesta té firmy, kam to vést, jakože těm rybám to fakt chutná takhle a byli jsme úspěšní oproti těm předešlým letům, takže jsme to začali takhle dělat. No a pak z toho vzniklo celé to portfolio těch věcí, že jo, které je dělané speciálně tak, aby to, jsou tam, jako aby to fungovalo, aby se to jakoby rozpouštělo, jsou tam různé zálivky, natural extrakty. No, já navrhuji, abychom si to vyzkoušeli, protože určitě. Ty jsi přijel skleničku, ano. Ale ta není napití. A chtěli jsme na začátku rozhovoru tam dát, to je kečka, rozpustku máš teď, tam dát rozpustku a bude to takový test v přímém přenosu for Fishing Live. Ona ta rozpustka... se podívala, jak takovouhle pracuje. Pozor, a je na to jenom pár minut skutečně, určitě, jo, takže určitě, jakoby ten výsledek nemusí být evidentní, ale potom ohmatem to půjde dát dohromady. No, můžeš pokračovat, hovořil jsi o těch... Tekutých věcech, které udíme potom přímo ze stánku. Každopádně k té rozpustce, kterou jsme tam hodili. Ta rozpustka je dělaná takovou technologií, že je fakt do posledních 6-8 mm úplně tvrdá. To znamená, že to nerozbije ta bílá ryba. Můžete to tam mít díl. Je to si myslím, že je takový jako revoluční v těch rozpustkách, protože každou tu rozpustku, když kupujete u jiných firm, není, že by byly špatné, jsou super, ale každá ta firma má to svoje grot, kde se prostě to promítne a my jsme tu rozpustku chtěli, aby vydržela jakoby strašně dlouho, ale furt pouštěla ten film a zůstávala fakt tak tvrdá, protože když ta nástraha je atraktivní, tak ta bílá ryba, však to znáš, ti do toho buší, dokávaj to rozbije a to se prostě u nás nestane, fakt to tam vydrží. Teďka, když je studená voda, půjdeš na jaro, tak to tam vydrží tak asi 8 hodin do těch milimetrů. V létě ta 24 dokáže odolat tak 4 hoďky strop, ale zase, vždycky se bavíme o té, jakoby, jak ta bílá ryba do toho ale je to o tom, jsou to koule, které jsou vyvinuty pro rybáře, kteří jdou na den, na odpoledne si sednout. Ta nejklasičtější rybařina z odhozu, kdy nejedu na 14-denní výpravu. Právě. Nemám možnost být u vody ve 4 hodiny ráno a opustit ji o půlnoci, ale skutečně mám pár hodin a chci si aspoň zachytat. Nepletu se, že ano? Ne, znáš to sám, ten trend je teďka takový, chtěli jsme i pro sebe hlavně, ta firma je dělána jakoby pro nás a pak se rozšiřovala. Takže hlavně pro nás je to tak, že jak říkáš, po práci skončíš ve 2, ve 4, najednou si řekneš, hele, mám čas, šup, vyjedu na ty ryby a nemusíš řešit tak, aby ta nástraha byla z ničeho nic atraktivní, prostě dáš tam tu rozpustku a víš, že do té chytací doby, když vezme se takhle všude chytá do té půlnoci, tak ta rozpustka tam vydrží a máš větší šanci, když je to rozjetá ta kulička, že ten velký kapr nebo jakýkoliv kapr do toho vletí, že? Pak samozřejmě ta škála je jakoby obsáhlá tekutiny, jak jsem říkal, uvidíme na stánku. Je tady novinka na letošní rok, je to zrovna ta rozpustka kulička Muza, ale je to v celé té řadě. Jsou to klasické kuličky, těsta, rozpustky, kečky, které jsou taky dnešní letošní novinka. K tomu se potom dostaneme. Je to vlastně kryl, kreveta, černý rybíz.
a je to zrovna naše nejlevnější kulička. Chtěli jsme trošičku podpořit řadu kryl, která jako je u nás asi nejprodávanější na ty větší ryby, takže jsme to chtěli podpořit, aby se těm lidem trošičku mohlo dát, že těm rybám můžou trochu sypnout, ale zase není to na žádné krmné kampani, dostáváme se tam na cenu kolem 250 korun za kilogram, takže nejsme, my malé firmy nejsme moc schopní tady tohleto dělat, protože zase linka, stroje a dokážeme si to spočítat sami, kolik to všechno stojí, ten kapitál a to děláme to prostě takhle. A děláte to s láskou. Jo, snažíme se. My se za chvíli ještě budeme věnovat těm příchutím a různým variantám, které máte v Odisu, ale teď přišla ta správná chvíle pro to, abychom se podívali přímo na stánek zlobivých nebo zlých kaprů. No takový špatný spíš, jakože tak. Špatný zlobivý. Zlobivý kaprů. Jako úplným nováčkem se na veletrhu 4Fishing 2023 představí značka Betcarp. Já už mám vedle sebe zástupce této značky, Jakuba Fialu. Ahoj, Kubo. Ahoj. Prosím tě, mohl bys mi trošičku představit váš sortiment? Jasně, máme tady pro vás připravené kečky, což je novinka pro rok 2024. O tom mluvit nebudu, o tom mluví Martin ve studiu. Perfektní. Mám tady potom rozpustky a připravili jsme si pro vás Natura Liquidy. Skvělý. Liquidy. K čemu to je, jak se to používá? Takže abych vám to malinko představil, máme 4 příchutě těchto likvidů. Je to Natural Krill, Natural Patentky, Natural Oliheň a Natural Ančovičky. Jsou to vlastně likvidy, které se používají ke zatraktivnění návnad a nástrah. Můžeme je používat do PVA mixu, do metod mixu, ale samozřejmě i do samotné výroby. Prosím tě, jak dlouho mi ten likvid vydrží, co se týče předpokládám teda, když je všechno natural, že v tom nebude příliš mnoho přidaných látek. Při správném skladování, když ho nebudeme vystavovat slunci, bez problémů celou sezónu. Jo? Člověk se nemusí bát. Mm-hmm. Jaká je tvoje nejoblíbenější příchuť? Takže za mě je to 100% natural krill, protože já osobně z našeho sortimentu nejraději chytám na kuličku krill a právě tento likvid je v té kuličce obsažen, takže můj velký favorit velký je právě favorit. Natural Krill. Takže pokud zákazníky na něco táhneš, tak je to rozhodně krill. Určitě, 100%. Super, tak jo, Kubo, já ti moc krát děkuju za představení vašeho stánku, vašich produktů a přeju vám hodně štěstí do dalších dnů, do celého veletrhu. Moc děkujeme a rádi vás uvidíme na našem stánku Betcarps. Díky. Pokračuje 4Fishing Live a pokračuje rozhovorem s Martinem Šafarčíkem, který tady zastupuje Betcarps. Řekli jsme si a slíbili jsme si, že po reportáži pohovoříme o jednotlivých příchutích, které vy máte a tak dál a tak dál. Mně se líbí Můza. Mně se líbí Můza, jak plovka, tak vlastně rozpustka. Kdo byl Můzou k Můze? Jakoby v té firmě máme, my jsme vlastně dva na tu firmu, můj nejlepší kamarád, který je na stánku, takže se vždycky takhle střídáme, teďka jste ho viděli. Takže já jsem ten, co se týče toho vytváření těch příchutí, protože mám takové různé stavy v noci, zažilo to asi víc výrobců, kdy prostě chcete usnout a nejde to. A najednou prostě chodí ty recepty a kolikrát jsem si říkal, že ten papír bych tam mohl mít na tom stolku, ale ještě jsem si ho tam nikdy nedal. A tohle to prostě vzniklo loni a to jsou prostě takové zachvivy, když nemůžete spát, že prostě ten recept přijde, tak ho zrealizujem, mění se to trošičku, ale musím říct, že jako nemění se nikdy moc, jako, že je to fakt zajímavé, to jsou takové moje stavy, no tak prostě tak ten člověk má. A ta Můza prostě od někud musela takhle přijít. Přišla v noci. Přišla v noci a napověděla ti. Voní to, já mám sám jako rád ty... Ten potom toho rybízu v těch plovkách vyleza víc. No. Ano, přesně. Je to nádhera. Představ nám jednotlivé příchutě. A pozor, abychom na to nezapomněli. My jsme hovořili o rozpustkách, jo. Ale jsou tady kečky. Jo. A ty mi prosím vysvětli, co jsou to kečky. Kečka. Já si myslím, že každá firma, když si rybáš, tak víš, že spousta lidí dělá dipované kuličky. Jo? Ono za mě jako výrobce, třeba se s někým neshodnem, ale když to nadipuju, tu kuličku, a ta kulička má nějakou strukturu, tak ten dip nasaje a měla by tam jakoby zůstat. Jenže když toho dipu budeš mít víc v tom kilímku, budeš s tím jezdit celý rok na ryby, tak se ti může stát, že ta rozpustka už bude taková rozmoklalá a neudrží v té vodě nebo nevydrží v té vodě tolik. Takže jsme chtěli nějakou dipovanou kuličku, aby ti lidi si nemuseli kupovat dipy a tady tyhle ty věci, ale zase jsme chtěli jinou cestou než jako většina, takže dipovaná kulička to čistě není, je to obalená naložená v dipu, jeden den a potom je zasypaná suchými věcmi z té dané směsi. To znamená, že Můza je zasypaná třeba krevetovou moučkou,
krylovým hydrolyzátem a tady takovýma věcma, které to spojí do takové tvrdé krusty, která se ti vlastně během tak hoďky až dvou pomalu rozpouští kolem té kuličky. A vytvoří to ten šlem. Jo, a máš vlastně, když jedeš na rychlovku, tak zase jo, je to ten čas a když přijedeš, řekneš, teďka jsem chtěl jít na ryby, dám tam tu kečku, nemusíš řešit těsto a další věci, prostě přijdeš, bum a jdeš. No, tak to je dva v jednom, tři v jednom. Tři v jednom skoro. Tři v jednom skoro. A já teda musím říct, že já rád čekám Google Listům, ale a tohle to znova, to je nádhera. Představ nám ještě další příchutě. Můžeme si to ukázat třeba na těch tekutých komponentech. Těch věcí tady, to jsem zdrál znovu ty naturály na tu ukázku, to jsou tady tyhle ty nové tekuté potravy, je tam salmon, zajímavý robin red, vždycky jde o té hustotě, že jsou fakt jako, jsou husté a jsou kvalitní, nic s tím neděláme, je to prostě tak, jak to má být za mě, ale když vezmu ty příchutě jakoby našich produktů, je tam vlastně kulička Mickey, je to játra krém, do těch plovek jsme to zase řízli trošičku i do ovoce, aby to bylo zase o trošku opačné oproti té kuličce. Pak je tam kulička Bestie Black, je to oliheň javor a koření. Bestie Red, bestseller, taková silná masovka z chili, je tam trochu kraba. Pak je tam naše nejprodávanější, jedna z nativější ryby, je to vlastně kulička krill. Ale nenechte se nikdy zmást, že my jsme firma, která vždycky, když vyrábí nějakou danou příchuť, nevěnuje se vždycky jedné esenci. Zjistil jsem za ty roky, co jsme to dělali, že každá ta esence, když to řeknu laicky, a protože nejsem žádný jako chemik, nic takového, má určitou tendenci, jakoby jak dokáže vonět. To znamená, my vyrábíme fish z broskví a s ančovičkama a v tom průběhu té výroby vždycky ta esence voní jako nějak, takže někdo k tomu čuchne, koupí si boilies, řekne, tam mi voní broskev. Stáhne to, jde na ryby, hodí to do vody, že ho chytne kapra, řekne, nevím, co jsem tam dal, čuchne a teďka neví. Jo, protože zase, ta, když to řeknu asi správně, ta těkavost těch esencí v té vodě, prostě se něco jde nahoru, něco se vyprchá a proto si myslím, že kombinace těch esencí hraje velkou roli, protože samostatná kulička, která by obsahovala jednu esenci, si myslím, že nikdy nebude úspěšná za mě jako moc, jako samozřejmě bude, spousta firm řekne, že je to blbost, ale za mě ne, fakt. A když se člověk nebojí a fakt jako kombinuje oleje jako esenciální a esence dokupy, vzniknou z toho fakt zajímavé věci. A myslím si, že třeba i třeba ta Popka Speciál, kde je v tom trošičku GLMka, jakoby full fat, a je v tom trošičku kaviáru a je taková tajná přísada jedna, proto je to speciál, tak taky funguje zajímavě, ale zase jo, jsou určité intervaly a myslím si, že ta kombinace esencí hraje v té naší firmě hlavní roli, jakože jsme takový blázni úplně tady do toho, že jsme nebojíme kombinovat. No evidentně se ti a tvýmu kamarádovi daří kombinaci dávat dohromady tak, aby byli rybáři spokojení, protože Bad Carps je značka, o které je slyšet. Já jsem viděl už jako několik velmi pěkných kaprů, kteří byli zvíceni na vaše kuličky. Je to mimochodem náš společný známý, možná víš, o kom hovořím. Jo, určitě. Je na stánku? Je na stánku, no, tak to jsem ani nevěděl. A přeju ti hodně štěstí, protože máte našlápnuto moc dobře. Tam jenom ta rozpustka, kdyby do ní mohl cvrknout. No, tak já bych na to zapomněl, ale to je dobře, jestli se připomněl. Tam zabereme ten detail, že už to teďka pouští a už se to rozpouští celé. Hele, a je to částečky, jo, po pár minutách a já myslím, že na kameře je to vidět, docela dobře a to tam prosím byla nějakých 10 minut takové. Jo, ale furt je tvrdá, jo? Furt je tvrdá, ale vlastně pouští ten kolem film. Sebe, pouští ten film a to logicky láká rybu, no. Dobře, děkuju mnohokrát. My děkujeme moc za čas. Těšilo mě moc a milí diváci, vy zůstaňte s námi, sledujte For Fishing Live a nebo ještě lépe, přijďte na veletrh For Fishing 2023 a my budeme pokračovat už za chvíli. Partnerem vysílání je Adventure and Fishing, značka kvalitního funkčního rybářského oblečení pro každý podnebný pás od rovníku po sever. I am Adventure, my life is fishing.
bejt. Pro někoho je rybaření jen koníček. Pro někoho je to životní styl. Pro někoho je rybaření jen zábava. Pro někoho je to závislost. Pro někoho je rybaření jen odpočinek. A pro někoho je to celý život. Ať už je pro vás rybaření čímkoliv, my jsme tu pro vás. Paris.cz, váš rybářský obchod. Sponzorem vysílání je www.carptime.cz, e-shop pro opravdové kapraře a výrobce bojlí z GBU. Bůh ochraňuj kapra. Pokračuje For Fishing Live na veletrhu For Fishing 2023 na výstavišti PVA Expo v pražských Letňanech, tradičně pod taktovkou společnosti ABF. Přijít se můžete nejen dnes, protože otevříno je až do 18 hodin, ale také zítra od 10 do 18 hodin a v neděli od 10 do 16 hodin. Vstupenka potom stojí na místě tady 240 korun. Je to tady skutečně velké, my ten náš několikahodinový přímý přenos z veletrhu. Už jsme tady měli několik velmi vzácných hostů namátkou. Karel Nikl, Tomáš Flajzar, přišla i zahraniční návštěva, a to sice globální kaprařská hvězda Ali Hamidi, který si tady s námi živě povídal. A ve stejném stylu my budeme pokračovat i dál, protože chce se mi říct, vítám tradičního hosta našeho streamu. Člověk, který si tady tak trochu vždycky zamakruje a já si myslím, že to přijde i dnes. Vítám Františka Hanáčka a Maver. Já tě zdravím, Františku. Taky zdravím, ahoj, ahoj. No, nakousli jsme to s tím machrováním, tak já tě k tomu vyzvu, než se přihlásíš sám. Ty jsi plavačkář, to víme, jsi mistr republiky v plavané. Několikrát. A jak byla ta covidová pauza, tak já jsem zaregistroval nějaké fotografie, že jsi se pustil i do feedru. Můžeš machrovat právě teď. Já nechci machrovat, ale musím. Karle, máš pravdu, jako máš pěkný přehled, oceňuju. Měli jsme pauzu od ligových soutěží v plavané a dva roky se nechytala první liga a druhá liga. Chytali se poháry, poplavaná žila, ale liga se nechytala. No a protože já jsem hrdým členem svého týmu Crazy Boys, Crazy Boys Maver, tak jak už název napovídá, jsme malinko blázni a vymysleli jsme si, že bychom mohli chytat i feedrovou soutěž, feedrovou ligu. No ale samozřejmě dostat se do první ligy ve feedru, kde jsou ostřílení mazáci v této disciplíně, není úplně jen tak a nejdřív musíš vyhrát druhou ligu. My jsme se přihlásili. Nám se podařilo tu druhou ligu poměrně suverénně si zamachruju vyhrát a šli jsme chytat první ligu. No a v loňském roce jsme měli to štěstí, že se nekřížily termíny prvních lig v plavané i ve feedru a mohli jsme si zachytat obě soutěže. Co čert nechtěl, vyhráli jsme plavanou, vyhráli jsme feeder, udělali jsme double, jsme na to náležitě pyšní a budeme doufat, že s touhle pro nás novou disciplínou budeme spolupracovat i dál, protože poznali jsme spoustu fajnových lidí, dobrých závodníků a rozvíjíme se dál, je to příjemné. Františku, ty jsi Ester Ledecká české rybařiny. Já asi ne, ale snažíme se být, vždycky říkám, že jsme víc univerzální, protože jakýkoliv chytání, jakákoliv disciplína ti rozšiřuje to vnímání a ten smysl té rybařiny jako takové a vždycky v těch sportovních úspěších se to pak odrazí. No, evidentně se to daří. Kdyby si porovnal feeder a plavanou ze svého pohledu, v čem je ten největší rozdíl pro tebe? Pro mě tam není v podstatě žádný rozdíl, kromě té techniky, kromě toho splávku, kromě toho feedru na konci. Nebo kromě toho krmítka na konci. Ze sportovního hlediska
ty obě disciplíny mají k sobě strašně blízko a pointa nebo podstata obou disciplín spočívá v tom nachytat víc ryb než ostatní. Tam je to zhodné, tam se to nemění. A je to trošičku jiná technika, ale pokud přejdeš z plavané, kterou nějakým způsobem zvládneš, tak ten feeder je v podstatě mnohem jednodušší, než kdyby šel opačnou cestou. Ano, ale ono je to někdy rukama, takže člověk musí... Rukama a hlavou. To je na tomhle sportu krásný, že musíš hodně přemýšlet. Pokud ti nefunguje hlava a nemáš nějaký cit pro ty ryby, tak můžeš mít ruce ze zlata a nenachytáš. No a musíš na to mít taky vybavení a tím se dostáváme k Maveru, jako ke značce, kterou ty hrdě reprezentuješ už několik ročníků na výstavách for fishing. Ano. Letos si se vrátil stejně jako mnoho dalších firm a přispěl si k tomu, že je to tady skutečně jako velké. Můžeme se rozhlídnout. V podstatě od chvíle, kdy já jsem sem dopoledne přišel, tak se ten pohled nezměnil a ty stoly jsou pořád stejně obsazené tady výdelně, která je u nás. Pocitujete to také na stánku? Pocitujeme to silně, taky jsme nevěděli, do čeho jdeme, protože přeci jenom ten covid ze společností nějakým způsobem zatřásl. Současná ekonomická situace taky ovlivňuje vnímání lidí a vnímání nálad ve společnosti, takže vůbec jsme nevěděli, do čeho jdeme. Ale už včerejšek naznačil, že obavy jsou zbytečné, zájem rybářů zase o poznání větší než před mnoha lety a dneska je to, jako pro mě je to příjemný, vidět se spoustou lidma, komunikovat o tom, co nás společně baví, poradit, případně nabídnout nějak některý z našich produktů, je to pro mě příjemný a už teď, byť je to fyzicky, psychicky trošku náročnější, tak už teď trošku lituju, že to brzo skončí a je to fantastický. Já si myslím, že je na co koukat a že návštěvníci veletrhu určitě neváží cestu zbytečně. Pojďme k Maveru. Ty jsi přinesl feedrová krmítka. To jsou ta závodní? Karle, já tím, že jsme začali ten feeder, tak jsme museli taky trošičku ještě víc proniknout do těch tajů a do těch detailů. Tyhle ty krmítka, které jsem přinesl, nejsou konkrétně Maver, ano. Ale je to srbská firma AS Feeder, která jsou to naši kamarádi ze závodu, se kterými se známe a kdysi dávno mě oslovili, jestli bych nechtěl prodávat jejich výrobky. Že já byl ještě v té době 100% plavačkář a nevěděl jsem, co si o tom má myslet. Teď, jak jsme nakousli ten feeder, tak jsem se k tomu vrátil a v porovnání s jinýma produktama jsem zjistil, že mají naprosto skvělý produkty. Mají produkty, které stělesňují všechny ty vlastnosti, které má mít kvalitní feederový krmítko. Jsou to specialisti na feederový krmítka a ty vlastnosti jsou trvanlivost, kvalita, příznivá cena. My jsme si dali slogan, že se jedná o inteligentní krmítka, spoustu lidí se tomu směje, krmítka nemůžou být inteligentní. Ale já říkám, že můžou. Je strašný rozdíl, řekneš si například tady tohle plastový krmítko, obyčejný plastový krmítko, zdánlivě, nad pokrmení hodím, do vody vytáhnu. Hele, je krmítko a krmítko. Důležitý, vytahuji z vody, krmítko vyskáče na hladinu a takhle plynule ho vytáhnu bez zaškobrtnutí. Jsou krmítka, které vypadají podobně, ale při prvních 3-4 návinech máš pocit, že zdoláváš rybu. A to my nemáme prostor řešit, je to ryba, není to ryba, je to krmítko, není to krmítko. Že krmítka jdou krásně z vody a plní tu funkci, kterou mají. A celá ta řada od AS Feeder je dokonalá. A i díky vlastně těmhletěm krmítkům si myslím, že jsme dosáhli těch sportovních úspěchů, které jsme dosáhli, protože ty krmítka jsou perfektní. No, vy toho máte na stánku ještě hodně. Já bych teď požádal režii, protože my se na stánek, který je v hale číslo... 2D. Hale číslo 2D, tak na ten stánek my se právě teď v reportáži Katky Markové jdeme podívat. Tak my se právě teď nacházíme u italské značky Maver na stánku, kde je zástupce Michal Marek. Ahoj Michale. Ahoj Kačko. Značka Maver je primární dovozce produktů pro plavanou a feeder. A mě zajímá, Michale, jaký novinky jste letos na For Fishing přivezli? Já bych chtěl hlavně říct, že jsme rádi, že tady zase můžeme být, že jsme přežili všichni covid a můžeme se věnovat tomu, co máme všichni rádi. A z novinek jsme si přivezli hlavně bedny, na kterých sedíme. Super, sedím na ní jenom chviličku, ale musím říct, že je moc pohodlná. Vybrala jsi tu nejlepší, co máme. Máš, perfektní. Samozřejmě. 36 nohy, perfektní stabilní bedna.
Já mám taky už 36 nohama, jenom jiný model. A myslím si, že máme bedny i pro začátečníky, i pro profiky. Kluci, co chytají první ligu plavanou feeder, mají od nás bedny, jsou spokojení. Perfektní úložný prostor. Vleze se tam toho fakt hodně, akorát to potom nejde unést. Takže nejde třeba to unést, si to rozmyslet, co se tam člověk jasně, dá. Jasně, jasně. Jako další koukám, že tady máme nějaký nový obaly, nejenom na děličky, ale i na feedry, je to tak? Na feeder, dá se tam dát feeder, ale určitě by se tam nevleze s navijákem, ale čekali jsme na ně, modlili jsme se, aby nám ty obaly do té výstavy přišly, protože jsou tvrdé, což ocení všichni, co někde lítají letadlem, protože to je problém. Všichni víme, jak se na letištích chovají k zavazadlům kork nad rozměrům. Vodotěsné, super vodotěsné zipy a tvrdé pouzdro. Takže super věc pro ty, co vozí jednodíly na přívláč nebo na děličku. Takže se nám do toho vleze téměř každá velikost děličky. Děličky určitě. Jednodíly do 195 cm pruty, jestli má někdo vláčáky nebo něco. No a už mi asi moc... Jestli nějaký feeder určitě, ale bez navijáku. Naprosto perfektní. Tak to bychom měli obaly. A já koukám, že vedle sebe máš taky hlavu na podběrák. Přivezli jsme hlavy na podběrák s pogumovanou síťkou, perfektní, protože se k nám dostala informace, že bude v pravidlech, možná pro plavanou i pro feeder, že bude potřeba používat už jenom pogumované hlavy, kvůli šetrnosti k rybám, tak jsme jich přivezli dostatek a všichni, kdo uvažují, že chcou chytat závodně plavanou nebo feeder, tak se můžou zastavit a nakoupit si, protože si myslím, že po nich bude dlouhou dobu hlad. To je perfektní. A zároveň je skvělý, že se do toho asi ani tolik nezamotávají háčky potom a zároveň se to i líp rozmotává. Tak a hlavně to je rychle usušené, stačí s tím mávnout, nesmrdí to a takže... Děláte nebo distribuujete tyhle ty hlavy i v jiných velikostech nebo standardně jenom tahleta? Máme tady přes 30 druhů hlav, většina je pogumovaných, takže si myslím, že si určitě vybere každý. Máme i nepogumované hlavy. Přivezli jsme spoustu nových prutů, jak na feeder, na plavanou, úplně jak od začátečnických prutů levných po super drahé pruty, bolonky. Takže si myslím, že kdo má zájem o technické chytání na plavačku, na feeder, že nebude mít problém si u nás vybrat a že bude spokojený. Tak to je naprosto skvělý. Já myslím, že několik novinek jsme představili, přeci jenom máte tady toho hodně, takže já už se teď s Michalem rozloučím a pošlu slovo Kájovi zpátky do studia, kde si povíte o dalších novinkách italské značky Maver. Michale, já ti děkuju za rozhovor. Ze stánku Maveru, ze stánku plavačkářů a teď už i feedrařů se přesouváme zpátky do studia For Fishing Live. A mým hostem je tady stále František Hanáček, který je hlavní tváří jednak tedy firmy Maver v České republice a jednak závodního týmu Crazy Boys Maver. Jsou to ty bláznivý kluci, kteří vyhrávají plavačkovou a teď už i feedrovou ligu. A my jsme přerušili před reportáží naše povídání ve chvíli, kdy si hovořil o krmítkách na feeder. Ale ještě jsme to neprobrali všechno. Můžeme pokračovat. Můžeme, budu rád. Takže jak jsem říkal, jsou to krmítka od firmy AS Feeder, je to srbská firma. A krmítka mají všechny vlastnosti, které prostě dobrý feederový krmítko potřebuje. Těch krmítek máme na stánku 8-10 hlavních typů a každý ten typ má spoustu gramáží a několik velikostí. Od malinkatých krmítek, opravdu dneska je trend nekrmit moc, líp se ty ryby chytají, líp se odchytávají skutečně s malým množstvím muziky, se dá zahrát jako velký divadlo. Po samozřejmě větší košíky, ani jsem ty největší nebral. A krmítka plastový, krmítka kovový. Všechny mají výborné vlastnosti. Dobře lítají, jsou pevný, mají barevnou stálost, neloupají se a jdou krásně z vody. Všechno to, co potřebujeme pro feeder, samozřejmě s vyplavováním krmení. Máme tady plastový krmítka, máme tady metodový krmítko, dneska je velký trend chytat metod, máme metodový krmítko, k němu formičku, zase inteligentně udělaný, namáčknu krmení, zmáčknu, zůstane mi krásná bábovička, chytám. Rád bych se tady zmínil o krmítkách na řeku. Ano. Protože tady si myslím, že úplně AS Feeder dominuje a řeknu jenom pár slov. Krmítka na řeku můžou být použitý kulatý, ale teče prout, dám tam 50 krmítko, opře se mi do toho, kutálí se, skáče mi to. Špatně. Dám hranatý, už tam pěkně leží,
stačí mi 40 gramů, to znamená, míň se mi ty ryby vytřepávají, líp se mi nahazuje, všechno. Ale potom jsou tady dva typy krmítek, naše asi, řekl bych, bestseller AS Feeder Tunnel River. Má tady čtyři takovýhle bodečky, že to si sedne na dno, zaboří se to do bahna a drží tam o nějakých 20-30% menší gramáž než tady u těchto krmítek. A je to vždycky výhoda. Chytání s menšíma háčkama, kdy zase dostanu víc záběru, s tenčíma návazcema, který, i kdy mi to krmítko tolik nekope, nepřetrhne mi ten návaz. Máš tam prostor na ten detail. Přesně tak, přinese mi to víc ryb. A teď máme úplnou novinku, krmítko Tank, kvůli tomuhle tomu tvaru. A tohle krmítko je zvláštní, jak si sedne do proudu, tak díky tomu tvaru ta voda obeplouvá. Je to takhle možná. Obeplouvá to krmítko, takže do něho se vůbec neopírá. A zase má udělaný tyhle ty bodce, je jich tam 8, když si srovnáme tohleto, obě tam drží, ale tohle krmítko ještě o dalších 30%, takže i ve zdánlivě silným proudu můžu použít poměrně lehký krmítko. Má na konci je to ten máš společný možnost, jmenovatel víc ryb. Tak máš možnost zjemnit tu závěrečnou montáž a tak dál. Přesně tak. S tím souvisí i větší množství ryb, protože ta nástrha je nenápadnější. No, já mám pocit, že do toho feedru máte v Maveru našlápnuto velmi dobře, i jednak firemně a jednak tedy i závodně. O tom jsme tady hovořili. Ale pojďme dál, protože co já o Maveru vím, a to je, že to je prostě stálá kvalita, která drží. Je to tak? Že ty rád prodáváš a nabízíš zákazníkům zboží, které máš osobně vyzkoušeno. Přesně tak. Jako kdybych měl pocit, že třeba tento vlasec už si ty někdy osobně zkoušel. Je přesně to tak? Přesně tak, ano, je to tak. Tohle je vlasec, který jsem ti tady ukazoval v roce 2020 a nic se nezměnilo. Já vím, že tady je trend ukazovat spoustu novinek. My samozřejmě máme nové vlasce, nové pruty, nové bedly, takový to zboží pro užší skupinu zákazníků. Ale máme věci, které by bylo zbytečné měnit. Riverstone, potápivý vlasec na chytání s anglickým splávkem a na feeder, je prostě bestseller, osvědčený 8 lety praxe v používání. Františku, vítězná sestava se nemění. Dá se to tak říct, ale víš, máš lidi, kteří touží po novinkách a chtějí to zkoušet a máš lidi, kteří, když něco funguje, tak na co to měnit. Já jsem bohužel už ta zakonzervovaná druhá skupina a jsou věci, které mi přináší úspěch a které můžu maximálně dověřovat. Ať je to Riverstone, ať je to Dual Band, nebo troufnu si tvrdit nejlepší návazcový vlasec na trhu SLR a výsledky moje, mých kamarádů a hlavně našeho týmu a našich Maver týmů mě dokazují, že se nepletu. To jsou prostě věci, které by bylo krok zpátky je opouštět, byť už jsou na trhu nějaký rok a jsem přesvědčený, že ještě pár let to vydrží. Františku, já jsem o tom přesvědčený taky. Já ti mnohokrát děkuji za návštěvu v našem studiu For Fishing Live. Bylo to příjemné a přátelské popovídání. Ostatně, jako každý rok, kdy jsme se tady potkali. Děkuju, ať se daří Maveru, ať se daří Crazy Boys Maver. Já doufám, že budete vyhrávat ligu dál. A měj se moc hezky. Moc krát děkuju, doufám, že si v budoucnu budu moc zase. A ještě zopakujeme, stánek je? Hala 2D, stánek maver.cz/SK. Fungujeme i pro Slovensku. Výborně a my se budeme těšit. Zajděte do Maveru, zajděte i do dalších stánků, navštivte hosty, které my jsme tady měli ve For Fishing Live a těšte se na to, že budeme už za chvíli pokračovat s dalším velmi vzácným hostem. Sponzorem vysílání je www.carptime.cz, e-shop pro opravdové kapraře a výrobce bojlí z GBU. Bůh ochraňuj kapra.
Partnerem vysílání je Adventure and Fishing, značka kvalitního funkčního rybářského oblečení pro každý podnebný pás od rovníku po sever. I am Adventure. My life is fishing. Pokračuje For Fishing Live z veletrhu For Fishing 2023. Já jen připomínám, že veletrh můžete na výstavišti v pražských Letňanech, na výstavišti PVA Expo navštívit ještě dnes do 18 hodin, ale pochopitelně také zítra od 10 do 18 hodin a v neděli od 10 do 16 hodin. Další podrobnosti najdete na webu forfishing.cz. A my pokračujeme s dalším velmi vzácným hostem, který nám přišel popovídat o tom, jak se vyvíjí rybářské krmení, jak se vyvíjí nástrahy na kapry, protože je to člověk, který je, troufnu si říct, skutečným inovátorem. Vítám LK Bites a Lukáše Krásu. Ahoj. Dobrý den, ahoj. Lukáši, ty jsi se mi zmiňoval, že během covidu jsi měl hodně času na to přemýšlet o nástrahách, vymýšlet, rozvíjet a tak dále. Byť Nutrigo jako tvoji vlajkovou loď jsme znali už z veletrhu 2020, dokonce si získal cenu. Jak se to posunulo dál? Co nového si vymyslel? Tak je pravda, že něco zlé v životě bývá k něčemu, něčemu dobré, takže ve chvíli, kdy se všechno zavřelo, tak člověk vlastně i nějakým způsobem si říkal, co dál, nebo co se vůbec bude dít. A já většinou v takových těžších chvilkách popřemýšlím víc o vývoji. Prostě zkrátka, já jsem měl zimu celý rok, jako jo, když řeknu, že rybáři přes zimu vymýšlí, a měl jsem zkrátka více času, takže to Nutrigo bylo jasný projekt, který byl pro nás stěžejní, a bylo jasný, že se mu musíme věnovat, jak nejvíce můžeme, ale ten covid to urychlil, takže teď je rok 2023 a já jsem rybářům v roce 2020 slíbil, že uvidí naši práci další rok. A teďka po třech letech vidí takovou práci, že máme plný stánek jenom novinek. Takže manželka mi říká, hele, už bys měl přestat přemýšlet a jít opravdu něco dělat rukama. Skutečně rukama, protože my nestíháme tisknout, my nestíháme dělat kódy, my nestíháme nic jiného, protože ty hrozně moc vymýšlíš. Jo? Takže teď se zastavuji, jsme v roce 2023 a teďka zákazníci tady můžou vidět, co jsme za ty tři roky vlastně vytvořili, vyvinuli, a uvidíme dál. Pojďme si to říct konkrétně. My tady máme ukázku a Nutrigo i rozkrojené. Já se pokusím ukázat na kameru, aby to bylo dobře vidět. V čem je v tuto chvíli ta inovace? Tak rybáři, kteří si pamatují Nutrigo 2020, tak vlastně uvnitř té nástrahy byla špetka tekutiny, která, když se vlastně ta nástraha propíchla, tak unikala ven. V současné době v Nutrigu máme trojnásobek a čtyřnásobek tekutiny, co jsme dokázali do toho dostat, a vlastně tou absolutní novinkou je, že jsme vlastně do ty nástrahy dokázali dostat macerát patentek a červu. Vlastně patentka je pro ty ryby neodolatelná už od raného stádia. Stejně tak jako červy, ta ryba velmi dobře zná, takže to byl náš hlavní cíl. Já to můžu potvrdit, se tady na to podívám. Skutečně to je něco. Jak ten nápad vlastně přišel? Tak to je nápad, který se... Já celý život studuju ryby. Vystudoval jsem školu rybářskou. Ano, to je pravda. A celý život žiju s rybama. Já nevím, že se snažím ulovit, ale pozoruju. A přemýšlím o nich, studuju, čtu, snažím se získávat informace, a vždycky jsem si říkal, tyjo, ta ryba, ta v té vodě prostě vždycky všechno musí jakoby rozkousnout nebo rozmělnit tak, aby prostě se dostala k té šťávě, která je ta hodnota pro ní. Jo, ať to je třeba v raném stádiu plankton. Plankton má skořápku, ta ryba musí tu
se dostat k ty šťávy, aby vlastně přežila, vyrostla a stala se z ní větší rybka. A ta větší rybka zase musí najít patentku, kterou musí zase rozlousnout. A až je ta ryba třeba 20-kilová nebo 10-kilová, to je jedno, to už je vlastně dospělec, tak ta ryba hledá větší sousta, protože už se jí nevyplatí ztrácet energii na plankton, patentku nebo nějaký jemnější zoo, bentos. Ona potřebuje mušličky, škeblíčky, větší vlastně bentos a ten už je ve schránce, ten už je vlastně v nějaké lastuře a tak dále. Takže vlastně je to absolutně, dá se říct, inspirováno přírodou. A další věc je, že bez šťávy nebo bez omáčky není chuť a platí to i v našem životě. Takže já jsem se inspiroval jak přírodou, tak vlastně běžnými instinkty. No, evidentně to funguje. My se teď podíváme na stánek LK Bites, který je v hale číslo. Hale číslo 3. Hned tady kousek od nás. Hned kousek od nás, máš to tam potom zpátky pár metrů. No, podívejme se na reportáž, kterou tam točila Katka Marková. Nejenom okem, ale i vůní mě to zavedlo ke značce LK Bites, tradičním zástupcem na veletrhu For Fishing. Vedle mě už stojí Martin Hájek. Ahoj Martine. Jaké novinky jste si připravili pro letošní veletrh? Tak, novinek je poměrně dost. Z portfolia Nutriga. Hnedka vypíchneme tyhle ty dvou příchuťové. Nutriga, osvědčená esence Nutriga na nás. Ano. Švestka s kornem. Jasně. A jahoda s kelším. Já musím říct, že mě strašně zaujala ta růžová barva a já už vím, že to naprosto božsky voní. Je škoda, že kamera ještě pořád nedokáže přenášet vůně. Myslím si, že by to diváci velmi ocenili, ale samozřejmě můžou se tady zastavit a přičichnout. Pojďme dál. Další věc je Romadur, novinka pro jeseterové vody, kde prostě vlastně je známý, že Romadur jeseter miluje. Tohle ano. Už se trošku páchne. Jasně, nebudu to riskovat, děkuju. Jasný, děkuju. Potom máme dva zástupce přímo z Anglie, to znamená esence pana Hutchinsona, osvědčená kvalita, fialová Mulberry Florentine a žlutá i Scopex. Ano. Jsou sladké vůně. A ano. Pak jsme ještě se zamysleli pro lovce amurů. A vlastně máme tři příchutě vyloženě na lov amura určené, a to je spirulínové, zelené, takže řasa, nahnilé ovoce, mirabelky, ovoce, a ano. Medová louka s medem. Krásný. A byly obalená zase bylinkama. Prosím tě, co se týče nějaký trvanlivosti, jak dlouho nám to vydrží tyhle produkty? Bez problému sezónu, rok minimálně. A ještě by možná diváky mohlo zajímat, jedná se jenom o nějakou limitovanou edici, anebo se jedná o produkty, které už zařazujete do stálého sortimentu? Je to standardní sortiment, který bude maximálně rozšířen o velikosti větší, menší, dle potřeby rybářů. Jinak je to dostání na naše webové stránky bez problémů. Mm-hmm. No, tak to je úžasný. Martine, já ti moc děkuju za rozhovor a představení vašich novinek. My děkujem. A já ti přeju moc velký úspěch nejenom na veletrhu, ale i do dalších let. Děkujeme. Děkujeme pěkně, za vážíme rozhovor. Si toho. Díky. Tak to byla Katka Marková, která natáčela na stánku LK Bites a s Lukášem Krásou. Ano. Frontmanem, majitelem, vizionářem, LK Bites, bláznem, no, řekl si to ty, si povídáme u nás tady ve studiu. My jsme probrali tu dobu covidovou, která ti vlastně dala prostor pro to, aby si rozvíjel nástrahu Nutrigo, což dá se považovat za přelomovou nástrahu v lovu kaprů. Ty jsi si snažil ještě zdokonalit, upravit v detailech a podobně. A dokonce těch nápadů bylo tolik, že jak jsi se nám tady svěřil, ještě manželka řekla, začni už něco dělat a už nic nevymýšlej, protože my nestíháme dělat etikety, schánět skleničky. Sklady a tak dále. Schánět sklady a podobně. Takže to skutečně jako bylo plodné období. Ale nebylo to jenom o Nutrigu, že ano? Tak samozřejmě to o Nutrigu nebylo, ale to Nutrigo vlastně vzbudilo zájem zahraničí, což naše firma vyvážela třeba do 9-10 států pravidelně a díky tomu Nutrigu se ozval na jednou 18-19 států, teďka pravidelně dodáváme vlastně Nutrigo. A kam třeba dodáváš, prozrať? Já řeknu Litva, Dánsko, Německo, státy vlastně kolem nás všechny a tímhle způsobem jsme se vlastně tím Nutrigem, tím zájmem jsme se vlastně dostali do Anglie, což pro mě jako pro rybáře, kapraře, který zhlížel vlastně Roda Hutchinsona a další tyhle ty legendy, to bylo pro mě něco, já to těžko dokážu popsat, prostě ty rybáři, kterých jsem si strašně moc vážil jako dítě, přišli za mnou na stánek třeba v Itálii a řekli, plásli mě po zádech, řekli dobrá práce, chlapec, a
to pro mě znamenalo strašně moc, takže já jsem si splnil nějaký sen svůj dětský, rybářský a i pracovní a teď se snažím v tom pokračovat tak, aby mě to bavilo a někdy mě to baví až moc, že někdy i vymyslím něco, co se těžko i vysvětluje, takže proto jsem řekl trochu blázen. No. No, jak se to dá vyrobit, když se to nedá vysvětlit? To vymyslíme, samozřejmě mluvíme tady o mě, o naší firmě, ale samozřejmě ano. Za firmou stojí manželka a hlavně skvělý tým vlastně kamarádů, vývojových techniků, techniků na stroje, takže to rozhodně není o mně, jo? Protože sám člověk nikdy nic nedokáže. On může mít třeba skvělý nápad, ale když nemá kolem sebe ty správné lidi, tak nic nedokáže. Tak já si jich strašně moc cením a jsem rád a vážím si toho. No, soudě podle výsledku, skvělý nápad si měl a evidentně máš kolem sebe i skvělé lidi, protože se to povedlo dotáhnout, povedlo se to dotáhnout do konce a produkty jsou na světě a já tomu hrozně rád čichám, opravdu. Manželka říká taky, jako ty dokonce, jo, že já právě doufám, že to ten konec není, protože jak slyším slovo dokonce, tak jsem z toho nervózní, co budu dělat jako dál. Jo, takže já samozřejmě mám spoustu jiných nápadů a ten konec nevidím naštěstí, takže asi tak. Dít, pojďme od Nutriga a ty jsi přinesl Saharu Fish Friendly. Ano, to je vlastně krmení rybáři, kteří nás znají, vlastně vědí, že se zabýváme nejen sportovním rybolovem, vlastně vývojem námat a nástrah, ale také, že máme soukromé revíry a nebo chováme ryby v chovných prostředích. Ta doba se strašně změnila za ty léta. Co sledujete kaprařinu všichni, tak víte, že těch rybářů přibylo, námat a nástrah přibylo, výrobců přibylo, i různých druhů barevné nástrahy, aromaticky. Teď, když pojedete po stáncích, tak vidíte těch barev, na vás to hraje všechno. Ano, ono to je krásný, ono to je vlastně, je to prodejní, jo, ale na jednu stranu si musíme uvědomit, že my všichni do ty vody hážeme něco, co tam třeba úplně ani tak nemusí patřit, nebo prostě, že to tam hážeme v takovém množství, že na pováženou a zamyslet se nad tím, jestli to je dobře. A proč to říkám? My jsme zažili na rybářství Sahara, na našich revírech problém, který vzniknul právě teďka novodobým stylem prostě kvantity, krmeního lovkostovým krmením, problémy s vodou, problémy se zažíváním ryb a tak dále. Takže my jsme se snažili vyvinout něco, aby aspoň na našich revírech se krmilo krmením, který má nejen význam v tom, aby ta ryba byla, dá se říct, chycena, ale aby jí to i prospívalo. Takže vzniklo krmení Sahara, které jsme vyvíjeli, nebo zkrátka, s kterým jsme krmili naše plůdky, naše mladší ryby. A teďka to došlo tak daleko, že jsme vyvinuli vlastně krmení, které je vlastně bez konzervantů, bez umělých aromat a barviv. Takže je to návrat ke kořenům. No, dá se říct, že to je návrat ke kořenům a k tomu, co vlastně fungovalo. Já jako ještě, abych se opravil, tady nechci moralizovat, protože sám jsem výrobce těch barevných kuliček a jsem na nějakým takovým tom bodu, jo, který nedává ani smysl pro naši ekonomiku firmy. Ale jako rybář a člověk, který má svoje děti a chtěl by, aby ty děti měli vlastně takovou populaci ryb, jaká je, protože ono to nebylo dřív normální, že jste přijeli k vodě a tam plavalo tolik velkých ryb. Dá se říct, že teďka ty ryby jsou téměř všude, ale ono i přibylo spousta rybářů a říkám i spousta krmeního, které jsou na jiný bázi kvality. Aha. A je třeba zapřemýšlet na tom, jestli v tom pokračovat dál, nebo trošku se poohlednout i na ten ekosystém. Takže proto vzniklo vlastně tohoto krmení. No, pojďme si ho ukázat. Ono zkrátka na tom není nic úplně zajímavého, co se týká po stránce, když se na to člověk podívá, ale když si přivoníte, jsou tam bylinky, česnek to má třeba význam, ne pro tu rybu samozřejmě, jenom proto, aby ho cítila, aby nalákal, protože česnek je výborný lákadlo, ale také proto, aby se zbavila vlastně vnitřních parazitů ve střevu, jo, a tak dále, takže tam je spousta látek, které rybě přispívají na imunitě. A my si myslím, že to v této době potřebujeme, protože všichni moc dobře víme, jak ty vody jsou zatížené a ty ryby ztrácí imunitu v hledisku toho a pak to vlastně exploduje na jaře v KHVčko, JVKčko a tady nemoci ryb. A takže to může postihnout ty menší revíry docela slušně. Takže
Takže asi takový ten náš směr, který sahá víc do odbornosti, než do sportovní rybařiny. No, jak když je poslouchám, tak bych každé rybě přál, aby měla svého Lukáše Krásu. Protože hovoříš o tom, jednak s tou vášní rybáře, ale zároveň s tou péčí a s tou starostí. A přijde mi to jako poměrně solidně provázaný koncept, který má logiku a víš, proč to děláš. Víš, proč si ty koule vyvinul, hovoříš tady o tom, že tam dáváš přísady, aby se ryba mohla třeba zvalit parazitu a tak dál. Na to se nedá říct nic jiného, než klobouk dolů a já ti na té cestě přeju všechno nejlepší. Já ještě skočím do řeči, jestli ano. Můžu. Já jsem to, dá se říct, nevyvinul. Vyvinuli to vlastně naši předci. Inspiroval jsem se i odborníků z rybářských škol a samozřejmě od hospodářů, takže nejen, že bych se tady vlastně pasoval nějakého vývojáře tohoto krmiva, ale snažím se učit i od ostatních a samozřejmě i ze svých vlastních chyb udělal se mi taky moc a prostě chci být lepší na nějaké cestě k tomu ekosystému. To jsem rád. Přeju ti, aby si na té cestě byl co nejúspěšnější. Zároveň ti přeju, aby si byl úspěšný i na veletrhu For Fishing. V hale číslo 3, je to tak? Ano, ano. Hale číslo 3, je to kousek odsud. Těch novinek tam, milí diváci, najdete opravdu hodně. Paní Krásová by o tom mohla něco vyprávět. Ano. Lukáši, děkuju. Já ti děkuju mnohokrát, ať se ti daří. A vy, milí diváci, se těšte na to, že už za chvíli tady bude další mimořádně zajímavý host a zabrousíme i do trochu jiné rybolovné techniky, než je kaprařina. Partnerem vysílání je Adventure and Fishing, značka kvalitního funkčního rybářského oblečení pro každý podnebný pás od rovníku po sever. I am Adventure, my life is fishing. Pro někoho je rybaření jen koníček. Pro někoho je to životní styl. Pro někoho je rybaření jen zábava. Pro někoho je to závislost. Pro někoho je rybaření jen odpočinek. A pro někoho je to celý život. Ať už je pro vás rybaření čímkoliv, my jsme tu pro vás. Paris.cz. Váš rybářský obchod. Sponzorem vysílání je www.carptime.cz, e-shop pro opravdové kapraře a výrobce bojlí z GBU. Bůh ochraňuj kapra.
pokračuje For Fishing Live, přímý přenos z rybářského veletrhu For Fishing 2023. Milí diváci, milé rybářky, milí rybáři na veletrh For Fishing, můžete přijít, krom toho, že ještě dnes, kdy máme otevřeno do 18 hodin, tak také zítra, tedy v sobotu od 10 do 18 hodin, a samozřejmě také v neděli, to se brány veletrhu otevírají v 10 hodin a zavírají v hodin 16. O vstupenky se starat nemusíte, ty si koupíte na kase přímo u areálu za 240 korun. A věřte, že to tady stojí za to. Je tady 141 firem, z toho 15% ze zahraničí, zastoupeny jsou všechny rybolovné techniky. A my jsme si tady v našem For Fishing Live povídali naposledy s kaprařem Lukášem Prásou, Krásou, ale od kapraziny. My se přesuneme k lovcům, dravcům, k vláčce, proto je tady osobnost české vláčkařiny David Havlíček a Nástrahy.cz. Já tě vítám. Ahoj, Karle. Ahoj. Jsem rád, že jsi přišel. Není to poprvé, kdy si takhle povídáme. Vždycky máš něco extra. Já hlavně chci říct, že jsem se strašně na veletrh těšil, protože to je svátek všech rybářů a ta příležitost potkat se s lidma, udělat si spolu fotku, pokecat, že si lidi mají možnost něco osahat a bez té výstavy bychom se třeba rok neviděli, dva. Teď jsme se neviděli dva, takže jsem strašně rád, že to je konečně a že se tady můžeme potkat i třeba my dva, kdy jsme se viděli naposled tady. Ano, naposledy jsme se viděli tady, to je pravda. No, ty děláš všechno pro to, aby si se s těmi lidmi mohl potkat hezky, protože já jsem se podíval na vašem stánku, vy jste expandovali, rozšířili jste se, máte ostrov, tam těch příležitostí. Ty jsi mi včera říkal, že se na vás lidi vrhli jako vosa na bonbon, je to tak? Jo, je nás tam 11 a kdyby nás bylo 20, tak bychom to tak možná sotva stíhali. Což jsme strašně rádi, že ten zájem je a že za náma lidi přišli. Hrozně potěšitelný. Vědí proč, protože to není jenom o prodeji, ale i o té komunikaci s rybáři. K tomu se dostaneme později. Teď si pojďme prohlídnout, co si nám sem přinesl. Vidím navijáky, vidím gumové nástrahy. My toho máme strašně moc a tím, jak byla dva roky výstava, tak vlastně tady můžeme teprve poprvé ukázat nějaký novinky třeba, který byly i loni. Jo. Tak jedna vlastně loňská už novinka, teď nevím, jestli dokonce předloňská, taky jigová hlavička, stand-up, aha, která dokonale stojí na dně. To znamená, aha, když ta nástraha dopadne na dno, tak ta nástraha vždycky stojí na té jigovce nahoru, jako kdyby ta rybička se krmila ze dna. Což je pro toho dravce strašně lákavý a druhá věc je, že to téměř nevázne, protože nejčastěji to vázne buď za tu hlavičku, aha, ona díky tomuhle tvaru vyjede skoro ze všeho, anebo že si to lehne na bok a za něco to zachytí. Aha. A tohle si na bok nikdy nelehne. No to ne. Že ten hrod vždycky zůstane ve sloupci. Takže to méně vázne, je to lákavější pro ryby a ještě to má takový zajímavý efekt, že to zajímavě klouže pomalej sloupcem, takže vlastně pro ty dravce mají na to víc času uchopit tu nástrahu, i když je těžká hlava. No já jsem říkal, že máš vždycky něco extra. No a teď je úplný opak, ta je úplně nová letos. No. Tu jsme nazvali bullet, jako střela, a ta je naopak extrémně rychlá. Takže když chceš jít ve velký hloubce a rychle agresivně, tak máš naopak hlavičku, která neklouže pomalu sloupcem, ale jde opravdu jak střela. Takže to jsou takové dvě novinky, samozřejmě ve všech možných velikostech. Máme tady úplně horkou novinku. Předevčírem dorazil Dajvy, novej naviják. Máme jich na stánku několik druhů nových. Zase na ukázku jenom novýho Frimse od Dajvy. Takže to je úplně super novinka teď. Takovou praktickou jsem novinku vzal, která tady doplňuje trošku i esteticky. No ne, ale ty jsi mi ukazoval, že to je i praktická záležitost ve chvíli, jasně, kdy no, jsem... Máš, jdeš k vodě, máš takovouhle ruličku zbalenou, sepnutou gumičkou, potřebuješ si vyčistit ruce, tak máš praktický ručník, který kůl vypadá. Buď je pstruhovej, anebo je ohokonštika. Pověsím si to na opasek, chytnu pstruha nebo rybu, se mi odslizu, otřu se o to, ne o kaloty, vyperu, lehký, rychle sklnoucí z takového toho moderního materiálu ručníkového. Jo, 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 je to pěkný. Co mě se vždycky líbilo u tebe na stánku, třeba když jsme se viděli naposledy v roce 2020, tak to byly barvy tvých nástrah. Protože ty si na tom, mám pocit, tak trochu i zakládáš. Jo. Že s těmi barvami si hraješ. Posledně jsme se bavili o nástraze Deep Purple a podobně. Jaký posun nastal u tebe, co se barev týče? No konkrétně třeba u této barvy, tak jsem nikdy nevěřil, jak může být účinná.
kluci ve firmě, jak my říkáme, si vybrečili tuhle barvu, prostě chtěli oranžovou. Přímo tuhle oranžovou. Přímo tuhle. Společně jsme vymysleli, jakou má mít barvu, že má mít ty zlatý glitry v bříšku. A u mě třeba osobně nastal posun v tom, že jsem měl nejoblíbenější hnědostříbrnou. A dneska už se mezi ty nejoblíbenější zařadila a naopak tahle ta křiklavá hnědostříbrná zůstala, protože ona prostě chytá. A no, není to úplně nová barva, měli jsme ji nově v loni, ale co je na ní novýho, že protože byla tak úspěšná, tak jsme ji zařadili skoro do všech gum, který máme. Do všech řád, do všech velikostí, do všech modelů. Jo, začala, myslím, u Kikrát, pak jsme ji udělali do Nymfy, do novýho smáčka. Mimochodem, to je úplná novinka, tenhle ten smáček, jmenuje se Big Snake, jako velký had. Ne, tenhle. Tohle. Tenhle. Ten je určený na vertikál, na sandáty nebo na moře. Výborně fungoval na tresky. Takže to je to, co se týče barev. Samozřejmě další nová barva je tahle, taková jedovatá, taky výborně funguje. Ta je hodně jedovatá. A co je důležité a na co jsme přišli, že vlastně hodně dobře fungují nástroje, které v sobě mají glitry. Takže my se vždycky snažíme dělat teď průhledný bříško, ano. Transparentní a v něm glitry. Jsou dokonce zákazníci, kteří když mají naší oranžovou starší nástrahu, kde nebyly glitry, tak si ustřihnou kus z jiný nástroje a tam to odstřihnou a přilepí lepidlem, aby tam byly ty glitry. Tak tomu věří a tak jim to funguje. Ale děláme všechno pro to, aby takhle improvizovat nemuseli. Tak jsme u té improvizace. No, tak pojďme dál improvizovat. Máme na stánku, jmenuje se to Quick Dip. No. Jsou to namáčecí barvy, takže když někomu není dost ta barevná kombinace, tak si vezme takový kyblíček, otevře ho, ponoří to do toho tu nástrahu a udělá si třeba červenou hlavu. Jo. A je to za 60 vteřin suchý a můžeš chytat. Jo, a přebarví si to prostě tak, jak potřebuje. Tak funguje málo. Dobře, budeme pokračovat dál v improvizaci. Dobře. Když jsme u těch nástrah, tak máme dvě úplně nový nástrahy, to je letošní novinka, máme to zhruba 3 týdny dostupný. A budu... je to toto. Jmenuje se to Trout Group, to znamená překladu pstruhová larva. A je to učený na chytání pstruhů duhových na takových těch rybníkách, kde se vysazují buď na dírkách nebo odhozem. Ale vypadá to, jako kdyby to bylo dělitelné. Je to dělitelný a vzpomněli jsme si na reklamu Jardy Jagra, kdysi na, myslím, Huba Buba, kde když mám chuť, utrhnu si větší kus, když mám menší chuť, utrhnu si menší kus, když mám velký, já tak s ním celou. Takže tady vlastně je možnost si to libovolně nadělit. Jo, takhle to přetrhneš a máš jednu larvičku. To je nejčastější použití, ale klukům teď dobře fungovaly. Kombinace dvou a nezřídka se ty pstruzy chytají i na kombinaci tří. To se zdá, že je to pstruh a chce malý věci, ale on prostě sežere velkou věc bez problémů. No a tady tohle. Tady mini. Ty mini. Já vezmu do ruky tu oranžovou, ona bude dobře vidět, když se ji tady pokusím naaranžovat. To jsme nazvali mikrotail, jako mikroocásek. No. A původní myšlenka byla, když se vlastně chytají duháci na těchto těch rybníkách, tak spousta lidí to chytá na plandavku, ale dává si na ten zadní háček nějaký atraktor, kousek gumičky. Mm-hmm. Ale vlastně všichni jsme to vždycky řešili tak, že z nějaký nástrahy něco odtrhneme a to napíchneme. Buď to tam blbě drží, nebo to blbě skroutí, nevypadá to hezky. A já jsem říkal, tak to vyrobíme. Tak jsme vymysleli tvar, který je prostě optimální na to, aby na ten jednoháček se něco navlíklo, krásně to za tou plandavkou kmitalo, ono jí to lehce zpomalí, tu plandavku, a ten pstruh zatím jede a šahne na to, tak nešahne na železo, ale na gumu. Takže ono to přijde jedlý a jde zatím dál a dožere to. No a samozřejmě dá se to použít i samostatně na takový mikrochytání, malinký jigovky, marmiška. Ne, to se pozná, že to jsou vlastně jako nástroje, které vznikly na základě zkušenosti přímo od vody, že ano? Tohle je vlastně naše doména a kompletně tak, jak to děláme, tak to děláme tak, aby to primárně jsme měli mohli používat my a vyhovovalo to nám a pak teprve to nabídneme lidem. Dobře. Davide, my se teď podíváme na váš stánek, protože tam natáčela Katka Marková. Je to tak trochu premiéra, protože David a Nástrahy.cz se poměrně rozšířili. Pojďme na to. Nástrahy.cz, to jsou obrovští srdcaři a zkušení rybáři v oblasti přívlače a ten svůj který mají odchytaný u vody, se promítá do celého sortimentu značky Nástrahy.cz. Já už tady mám vedle sebe zástupce značky Ondru Matějku. Ahoj, Ondro. Já tě vítám u nás na stánku. Já ti moc děkuju. Koukám, že se nacházíme vedle echolotů. Mohl bys mě trošičku málo představit? Máme tady zastoupení firmy Hummingbird, je to vlastně připravený stojánek, aby si to rybáři mohli vošát, seznámit se s tím a vidět, co dál. Samozřejmě není to jediná značka, co tady máme. Obrovský zastoupení tady máme s Daivou. Co se týče prutů,
tak tu máme vystavených asi 120 typů. Wow. Přivezli jsme jich tolik, že se nám to všechno nevešlo, takže další 40 je ve skladu, je to nabitý. Máme tady navijáky Daiwa, od těch nejdražších po ty nejlevnější, různý tvary, vlastnosti, různě utěsněný, všechno je to tady. A samozřejmě to hlavní, co my přinášíme pod značkou Redbus, tak jsou gumy právě, a olověný program. Právě gumy, perfektní. Možná u těch gum bychom se mohli trošičku zastavit. Co bys mi k ním dokázal říct? Ale jsou to gumy, které vyrábíme my vlastníma myšlenkama u vody, tou praxí, to tou radostí, tím srdcem. Gumy, takže to, co nám funguje, teprve začínáme nabízet, to si vymýšlíme. Stejně tak barvy, ty barvy se tisíckrát změnily, snažíme se udělat nový. A stejně tak to platí pro to olovo. Děláme zase různé tvary, různé typy do různých podmínek, aby si prostě vybrala gumu, řekla si, kam jdeš, a my ti řekneme, jak to nastražit, aby to fungovalo na jedničku. Takže otázka, jaká je tvoje nejoblíbenější barva, možná není na místě, nebo najde se taková barva? Dokázal bych odpovědět, ale samozřejmě sebou tahám tolik krabic, že to nemůžu uníst. Chápu, mám to stejně, když jdu na ryby, potřebuju mít obrovský výběr. Posuneme se ještě trošičku k těm olovům, takže máme tady všechny možné tvary, velikosti, jigový hlavičky, čeburaškový hlavičky, zavrtávací hlavy, co tě napadne. Cokoliv, takže komplexní rybář, všechno si přesně tady najde, tak celý vybavení. Ondro, já ti moc děkuju za rozhovor a představení vašeho stánku a přeju vám hodně štěstí do dalších hodin a následujících dnů a dalších let. Děkuju. Ze stánku Nástrahy.cz se vracíme zpátky do studia For Fishing Live, kde je mým hostem stále David Havlíček, právě z Nástrahy.cz. Davide, my jsme tady probírali, krom toho, že jsme toho viděli hodně na stánku, probírali jsme nástrahy, probírali jsme ručník, naviják. Ještě tady máme jigové hlavičky, ještě tady máme něco, co jsme neprobrali. Poslední dobou je hodně populární chytat ryby na velký gumový nástrahy. A každý rybář, nebo většina rybářů neví, jak to nastražit a bojují s tím. A my vlastně jsme na to vymysleli systém, už asi před 3 lety. Ten jsme představili v našich livestreamech, který děláme na YouTube už 2 roky. A lidi pořád se nás ptali, jak to mají vyrobit, z čeho to mají vyrobit, že to neumějí vyrobit. Tak jsme jim slíbili před 2 lety, že to vyrobíme. 2 roky jsme to slibovali a nakonec jsme to splnili. Sice jsme si hodně vyslechli, že to fakt strašně dlouho trvalo. Ono to bylo složitý to vymyslet a se na to veškerý komponenty a začít to dělat. Ale máme to, už to máme teda několik měsíců a je to naprosto nezničitelný systém na štiky, na veliký gubový nástroj. A je to o tom, že vlastně se tam zašroubuje taková spirála a pomocí takových pinů, trnů se jenom přichytí k té gumě trojáček. Ta štika, když to sebere, nebo velký dravec, tak se chytne na ten háček, z té gumy se to vyškubne, jsou takový jenom připínáčky a ty zdoláváš tu rybu jenom na těch háčkách a guma jí pandá někde vedle huby, nezničí se, takže to mnohem zvýší životnost té nástrahy a je to mnohem chytlavější. A tím, že je to vlastně z takových železných obratlíků, tak to nemá šanci zničit, překousnout, zlomit, neexistuje, je to na furt. Tenhle patent vlastně souvisí i s celou filozofií tvojí firmy Nástrahy.cz, protože ty jsi tady zmiňoval, že děláte streamy, jak už je mnoho, to jsou stovky hodin, co jste natočili? No, velikánský stovky. Kde se snažíte rybářům radit, vláčkařům, jak se v jakých situacích zachovat, co je pro ně dobré, jak zkrátka dosáhnout toho svého úlovku. Ovšem to není všechno. Vím o tobě, že kdybych se na tebe obrátil já nebo někdo z mých kamarádů a řekl ti, hele, mám 5 000 korun a chci prut s navijákem na štiky. Chytám tam a tam. Tak ty mi postavíš sestavu na míru. Sestavím, ale napřed se ti zeptám, na jaký budeš chytat nástroj, na jaký je to vodě, jaká je cílová ryba, jestli chytáš z břehu nebo z lodě, abych věděl, jakou máš potřebu, protože ta technika, ryba, ta situace vyžaduje něco jiného. Něco jiného, když chytá ryba tady, řekněme, v okolí Prahy na Labe, anebo bude chytat u nás na Lužici. Pořád je to řeka, ale na Lužici mu doporučím něco trošku jiného, protože Labe je hlubší, je širší, je tam větší proud, je to i otevřenější, takže tam víc často fouká silnější vítr, takže potřebuje o něco silnější vybavení, třeba delší ten prut. Tomu může odpovídat i většina viják, naopak, když mi řekne, je to nějaká nežárka nebo cidlina, menší říčka, tak vlastně za stejný peníze mu navrhnu něco trošku jiného, slabší šňůru, menší naviják třeba. Jo, vždycky se snažíme zjistit. A to je normální taková péče, kterou Nástrahy.cz. Nástrahy.cz normální péče pro zákazníka. Takováhle péče. U nás je to norma. Jo, to my se vždycky snažíme dělat. Jestli to dělá někdo jiný, to nevím, ale já se
to souvisí s těma nástrojama. My všechno děláme tak, aby to bylo, jak kdybych to dělal sám pro sebe. A já bych, když bych něco si chtěl koupit, tak chci, aby se mě ten odborník zeptal, aby vlastně zjistil ty moje potřeby. Čili může mi něco prodat, je to vyřízení za 5 minut, ale já pak budu nešťastný. Jasně, takže se setkáváme, že k nám je to ta strategie a ten systém, já nechci prodávat, ale já chci dobře prodávat. Ne, tak nás lidi znají tady odsaď ze streamu z výstav a já nechci, aby jsem se s tím člověkem potkal za půl roku, on řekl, není to dobrý, jsem nespokojený. Já i jeden nespokojený zákazník pro mě byl velký trauma, takže já dělám všechno pro to a ty mý kamarádi, kteří to dělají se mnou, tak děláme všechno pro to, aby byl každý maximálně spokojený. Aby přišel na výstavu za náma a řekl, je to super chlapi, děláte to dobře, líbí se mi to, uděláme si fotku, to je pro mě odměna. Samozřejmě musíme se nějak živit, tak když vyděláme nějaký peníze, je to fajn, ale jako jenom to není. Pro mě je víc ten pocit, že to děláme. Ale tak je tam pak ta dlouhodobější perspektiva. Dává to smysl dlouhodobě. Firmy, dává to smysl. Oni si to zákazníci mezi sebou pochopitelně řeknou. Kolik těch streamů jste tedy natočili, když se k ním zpátky vrátím? Chybí nám 200. Chybí vám 200. A mají průměru 2,5 hodiny. Tak si vystřihni ten dnešní rozhovor, budeš mít 99. A... To není živák. Nebo je to živák. Vlastně. Je to živák. A myslel jsem jako náš živák. Je to živák, já vím. A vy to máte asi delší, že ty streamy jsou hodinu a tak dále. Že ano. Má to několik milionů sklídnutí a to bylo... Mě to vlastně jako hrozně chybělo, jo? Že na tom YouTube je spousta komerčních záležitostí a takový ten jako lidský přístup a pokecat s lidmi a já jsem to chtěl dělat live. Já to prostě vždycky chtěl zkusit a pak jsem to zkusil. Prostě těm lidem poradit. Na začátku jsme vlastně jenom radili, jenom popisovali. V podstatě jako věci, které jsou špatně pro vodu, protože učit rybáře chytat ryby není úplně pro vodu dobrý, ale aby nám důvěřovali a třeba jsme mohli i zdůraznit to, že k rybě se člověk má nějak chovat, že si má namočit ruce, že ji nemá v létě držet dlouho nad vodou, protože má kyslíku, že ji nemá na něco pokládat. Tak to díky tomu, že jsme získali nějakou sledovanost, tak jsme dostali i tu možnost ty lidi vzdělat i v tomhle směru. A i třeba o tom, když jsme měli díl od senátorů, jak jsme neříkali jenom, jak ho chytat, na co, jaký prut, kde, v jakým ročním období, jaký hloubce, ale i třeba, jak se rozmnožuje, jak dlouho žije, kolik se mu narodí těch miminek, kolik jich přežije do nějakého rozměru, aby ty lidi trošku si ty ryby víc vážili, aby věděli, že existuje pyramida, když na začátku je 100 000 rybiček, že ta 90 nemusí být ani jedna. Ano. A tady pod tím vrcholem, že je 10,80, možná, anebo dvě jenom. Takže ono pak platí, se to snažím využívat. Tak dobře. A na této cestě ti přeju hodně štěstí. Přeju hodně štěstí na strahám.cz, taky na veletrhu for fishing 2023. Ten váš stánek stojí za to. Já se těším osobně z toho, že vám tam chodí hodně lidí a doufám, že chodit bude i dnes, i zítra, i pozítří. A příští rok. A příští a rok. A další. A děkuju moc za návštěvu, protože ty tou péčí o své zákazníky, tak si tu budoucnost připravuješ, myslím, hodně dlouho dopředu. Takže ještě jednou děkuju. Mám to srdcem, mám to tak rád. Děkuju. Milí diváci, to byl rozhovor s Davidem Havlíčkem a nástroj.cz. Vy vydržte, protože už za chvilku tady bude další host. Sponzorem vysílání je www.carptime.cz, e-shop pro opravdové kapraře a výrobce bojlí z GBU. Bůh ochraňuj kapra.
Partnerem vysílání je Adventure and Fishing, značka kvalitního funkčního rybářského oblečení pro každý podnebný pás od rovníku po sever. I am Adventure. My life is fishing. Vítejte u pokračování přímého přenosu z veletrhu 4Fishing 2023. 4Fishing Live je tady. Napadá mě teď několik výrazů, já jsem si to tady napsal. Tradiční, velká, kvalitní. Jaké slovo byste k tomu dodali? Já dodávám MIGBITES. MIGBITES a Michal Kučera. Ahoj. Michale, já tě vítám v našem živém vysílání. Mám radost, že jsi přijal pozvání. Ta výstava zatím probíhá, řekl bych, nad očekávání, protože... Dnešek vypadá perfektně, on už ten včerejšek nebyl špatný, ale ten dnešek je opravdu nad očekávání. Mraky lidí, vůbec jsme se tam nezastavili, pořád tam máme plno, takže úplně super. Ale nemáte vyprodáno, máte do... Ještě máme zboží, ale samozřejmě docházejí nám různé věci, které zase musíme každý den vždycky navážet, protože vždycky nějaký část sortimentu dojde. No, co dneska není, zítra bude. Nebojte se, vážení diváci, když přijete zítra od 10 do 6 večer, v neděli od 10 do 4 odpoledne. MIGBITESů toho pro vás budou mít dost a těší se na vás. My si teď popovídáme o tom, co na stánku MIGBITESů máte. Začněme novinkou. Tak naší největší novinkou je Spiceman Chili Squid, což je bojlí kořeněný s olivňovou příchutí. Oni, když jsme testovali, měli jsme s ním velký úspěchy, chytilo se tam spousta velkých ryb, dokonce na svazových vodách dvě ryby přes 32 kilo, což myslím, že je velmi unikátní. To je unikátní. Takže máme novou řadu, samozřejmě bojlí v dipu, který jsme vlastně rozšířili na celou tu řadu, to je taky novinka, vlastně ta známá pikantní švestka nebo pampeliška, ano. Jsou teď dostání i v dipu, takže to je jakoby jedna z těch hlavních novinek. To je inovace. No, já jsem měl příležitost si k těm bojlísům čichnout, je to aroma je krásné, já to mám rád. No ta oliheň jako je takový příjemná, když je to jakoby smradová vůně, ale opravdu je velmi příjemná a s tou kořeněnou kombinací s tím chili opravdu to velmi dobře hraje a hlavně to dobře chytá. No a jak jsi na to přišel, na tu kombinaci? To ani nevím, já většinou na ty kombinace přicházím večer u vína, kde si otevřu víno, otevřu sešitek a přemýšlím, co by se dalo udělat, co nám třeba chybí, nebo co by prostě spolu dobře fungovalo a pak to vyzkouším a buď to vyjde nebo ne, většinou to vychází. To je dobře, že to většinou vychází, ostatně ten zájem o váš stánek ten tomu nasvědčuje. Pojďme dál, já jsem tady zahlíd jednu absolutní stálici, že ano. Gangster G2 je stálice, ale tohle, co držíš, je novinka, protože vlastně my jsme to začali teď nově pár příchutí dělat ve verzi rozpustného bojlí. Takže G2 je nyní rozpustná pro rychlejší chytání. Máme stejně taky fanatiku Meteoru, Maniak Slaneček a Big Bab Roskev Black Pepper. Takže jsou nyní tyhle čtyři varianty v rozpustné verzi, což je novinka, i když ty příchutě už jsou stálice naše. No to je pravda, já s ním mám, řekl bych, velmi dobrou zkušenost. Co je ale pro řadu rybářů alfa omega jejich chytání, tak to jsou plovky. Určitě. Plovoucí bojlí. A ty se tím zabýváš také poměrně hodně. My jsme se původně domlouvali, že si plovoucí vezmeš... bojlí a já jsem ho zapomněl, teď vidím. Ronny Pop-up Chili Squid. Jak vidím v tom zmatku a zpěchu jsem ho zapomněl, takže vám ho tady nemůžu reálu ukázat. Ale velmi populární řada Ronny Pop-up, což je ještě jako víc plovoucí než standardní plovky. Máme novou příchuť chili mango a máme i nový 16 mm průměr. Omlouvám se, vzorek jsem zapomněl. To nevadí, alespoň diváci přijdou a prohlédnou si to přímo na stánku. Můžu si tam prohlídnout i očuchat. Tak a já ti teď, Michale, navrhuju, že bychom se mohli na ten stánek jít podívat, protože tam natáčela Katka Marková.
Zástupcem, který na veletrhu For Fishing tradičně nesmí chybět, je značka MIGBITES. Já už tady mám vedle sebe zástupce této značky Krištofa Kučeru. Ahoj Krištofe. Ahoj, zdravím tebe, diváky. A jaké novinky jste si připravili pro tento rok? Jako každý rok je toho velká spousta, nicméně pár jich tady ukážu. Jedna z hlavních novinek je firma Samitec, která se vyrábí čistě v Anglii, dělá krásný nerezový program. My tady máme na ukázku 3 stojany, 2 jsou ve verzi Black Cobalt, což je ta černá úprava, a jeden velký Europod vhodný na velký vody, jako je třeba Balaton nebo Pálava, je tento Europod kit. Tyto stojany samozřejmě mají vyšší cenu, ale mají špičkovou kvalitu. Naprosto perfektní. Teď si mi vzal slova, když jsem se chtěla právě ptát na cenu. Perfektní, takže můžeme se posunout o něco dále. Koukám, že tady máme motory, tak možná kdybys nám řekl něco k motorům? Motory už jsme dlouhodobě měli, nicméně ta firma Haibo nově teďkonc udělala litiové baterie, přesně litio-železum fosfát, kdy nejenom, že ta vlastnost má špičkový, ale je hlavně hrozně bezpečná. To znamená, dřív se stávalo, že občas ty litiové baterie někomu doma spály, když to tady to opravdu nemůže vyhořet, takže se můžete cítit docela bezpečně. Takže ta pořizovací prvotní cena se stejně vyplatí. Pod tou baterií máme nějaký box. Ten box tam není jenom tak. Není tam jenom tak, máš pravdu, není to jenom na sezení, když se tak dá použít, ale je to cool box od firmy Garda, kde vlastně vy, když jdete na delší dobu na ryby, můžete v něm ty potraviny uchovávat po dlouhou dobu, aniž by se zkazily. Kromě toho, že jsme si představili takovéhle novinky, tak já jsem koukala, že tady máme opřený i nějaký prut. Poprosím tě možná, kdyby jsi ho vzal do ruky a trošku nám ho představil. Už designově je moc, moc hezky, mně se opravdu moc líbí. Právě velmi nadčasově a kvalitně. Mně se líbí taky, je to prut od firmy Free Spirit, je to opravdu žavá novinka, protože nám přišel teprve před pár dny. V Anglii se na něm doslova rozplývají všechny recenze. Nejenom kvůli tomu, jak vypadá, jaký má vlastnosti, ale hlavně cena, kde se pohybuje od 3 do 4 tisíc. Takže Krištof, já ti moc děkuju za představení vašich novinek a my už budeme posílat slovo zpátky do studia. Mějte se hezky, ahoj, tobě taky. Tak to byla Katka Marková a Krištof Kučera na stánku MIGBITES v hale číslo 3. A já tady mám vedle sebe stále ještě starší verzi Krištofa, jeho tátu Michala, hlavu a šéfa firmy MIGBITES, se kterým si povídáme o produktech, které MIGBITES přivezl na For Fishing 2023. Mluvili jsme tady o kapřích nástrahách z pohledu kaprařiny, ale do kaprařiny spadá také amuřina, respektive lov amuru, a my tady nějaké nástrahy máme. A já bych tě, Michale, požádal, abys nám je představil. My máme těch nástrah spoustu, já jsem vzal jenom dvě. Mě už roky zákazníci si žádali něco na lov amuru, já jsem jim říkal, že tohle je na to dobrý, ale neměli jsme speciální řadu, tak teď jsme jim vyšli vstříc, vyšli jsme z našich zkušeností při lovu amuru a udělali jsme speciální řadu, která obsahuje bojlí v dipu, plovoucí bojlí, waftersky, plovoucí kukuřici, je tam spray, je tam extra plovoucí zig v dipu, prostě pro všechny způsoby chytání amurů, booster, pelety v PVA punčochách. Jo, je tam asi 8-9 produktů, které jsou cíleně zaměřený na lov amurů. Mně se líbí, že vlastně ty a tvoje rodina, takže to, co prodáváte, tak i sami testujete. Byť máte samozřejmě řadu testerů, kteří s vámi spolupracují, ale z toho já mám radost, že i ve chvíli, kdy za tebou přijdou, jako jsi tady hovořil o těch nástrojích na amury, tak se potom do toho vývoje pustíš a vlastně jim vycházíš vstříc. Snažím se to takhle dělat, vlastně komunikovat s lidma a podle toho vlastně to pak řešit, podle toho vlastně vyvíjet ty produkty a většinou to prostě vychází takhle dobře. Tak, je známá věc, že MIGBITES to už není jen kaprařina, je to i další rybolovná technika, která je velmi příbuzná, a to je feedrařina. Ale ještě než se dostaneme k tomu feedru, tak my jsme si sem připravili tenhle, já bych řekl, prudce elegantní stojan. A se přiznám, že my jsme tady u toho pultu byli spolu už včera a zkoušeli jsme, jak je velký, jestli se na ten stůl vejde. S potěšením jsme museli konstatovat, že vejde. A já teda musím říct, že to je něco. Je to moc hezká prácička. Je to nádherný, je to kvalitní, je to ručně dělaný v Anglii.
Firma Sami Tackle prostě vyrábí to v Anglii, buď v Nerezu, anebo tohle provedení je Black Cobalt, což je nějaká ještě vylepšená verze Nerezu, prostě nějaké speciální technologií. Upřímně přiznám, že technicky nedokážu to poznat, ale je to prostě velmi odolný, je to precizně zpracovaný, je to nádherný. Tenhle stojan je samozřejmě malinký, jsou pak ještě větší, dva až opravdu velký stojan na velký vody a na řeky. Samozřejmě k tomu jsou vidličky, nádherné bobiny, hrazdy a další pomůcky z těchto materiálů. Ne, je z toho vidět, že je to precizně udělaná práce. Já jsem si ho včera prohlížel detailně. I ve chvíli, kdy jsme ho sem byli umístěvat na zkoušku, tak to je něco. I to, milí diváci, můžete vidět na veletrhu For Fishing 2023 na stánku MIGBITES v hale číslo 3. A my se posouváme, jak jsme slíbili, tomu feedru, který ve tvém portfoliu zastupuje značka Feedex, je to správně? Já mám i vlastní produkty, jakoby MIGBITES produkty na feeder, což tady jsem přinesl třeba ukázat aftersky 8 mm. Máme i samozřejmě metodový mixy, mikropeletky a další věci. A pak máme značku Feedex, která dělá nejen jakoby nástrahy, což jsou zase vlastně ty vaftersky, což je taková nejčastější nástraha těch metod feedrařů. A máme i od nich ty technické věci, jako tady jsme dovezli zcela nový krásný rohatinky na feeder, feedrovej vlasec a samozřejmě jsou tam i feedrová bižuterie, háčky a drobnosti, veškeré vybavení. Ten feeder je čím dál populárnější a my se snažíme zase jakoby vycházet zákazníků vstříc a mít pro něco nejširší sortiment i při tomhle způsobu lovu. No, pojďme se podívat, my jsme to vzali tak jako letem světem, ale tady máme vlastně vlasec na feeder. Extra potápivý, což feedraři ocení. Tohle perfektní rohatinka, možná i ocení kaprazy, protože perfektně z ní drží prut a tam to je přední vidlička vlastně, kde se dají položit i víc feedrů nebo to naštelovat do úhlu, jaký feedra potřebuje. Tak. A poslední, co nám zbývá představit, a já bych tě požádal, abys mi to podal, to je katalog MIGBITES pro rok 2023. Na ten se vždycky zákazníci nejvíc těší, takže snažíme se vždycky stihnout do veletrhu a mít ho tady v tištěný podobě, samozřejmě i ke stažení na internetu, ale kdo chce tištěný, tak si pro něj se může přijít. Rozhodně neprohloupíte, kdo by náhodou nestihl nakoupit na veletrhu For Fishing 2023 u MIGBITESu, tak má příležitost vybrat si z katalogu a objednat o něco později. Michale, já moc děkuju za příjemné povídání. Já mám radost, jak jsem to tam viděl, že se vám v MIGBITESu daří. Mám osobní zkušenost s vašimi produkty také, takže to můžu potvrdit. Děkuju ještě jednou za návštěvu. Já taky děkuju. Měj se moc hezky. Tak zase za rok. Zase za rok. Doufujeme, že to tak bude, ani COVID nás nezastaví. Tak, zatím. Milí diváci, to je z dnešního For Fishing Live všechno. Já jen připomenu, že výstavu v pražských Letňanech na výstavišti PVA Expo pod taktovkou společnosti ABF můžete ještě dnes do 18 hodin. Zítra pak máme otevřeno od 10 do 18 hodin, v neděli od 10 do 16 hodin. Vstupenka stojí 240 korun a můžete ji pořídit přímo na místě. A teď přišla ta chvíle, kdy se s dnešním přímým přenosem rozloučíme. Já doufám, že jste se dobře bavili. Byly tady skutečné osobnosti české rybařiny, namátkou Michal Kučera, Karel Nikl, měli jsme zahraničního hosta Aliho Hamidyho, kterého jsem přivezla firma Paris. Já nebudu jmenovat všechny, nerad bych na někoho zapomněl. Milé rybářky, milí rybáři, přijďte se podívat na veletrh a třeba tady nakoupíte nástrahu, na kterou potom chytnete svoji životní rybu. Tak se mějte hezky a Petru vzdar!